duše. Tak já už můžem pomalinku zdravit, jo. Protože jestli dobře koukám, tak už to jede. Tak. Když tak lidi napište, jestli nás vidíte, slyšíte a všechny tady ty nesmysly. Zdravím vás na streamu a zdravím hlavně Forselu, ahoj. No já hlavně zdravím já diváky, že jo. Takže jdeme na to, jsem zvědavá, jaký bude dnešní stream. Protože mě tady Akdy nahypoval, že to jako bude banger, protože on je sám nahypovaný z těch předchozích streamů, které proběhly. Takže doufám, že to bude dneska stejná zábava jako vlastně v neděli a v sobotu si hrál taky oba dva ty dny. Jo. Takže kdo tady nebyl, tak si puste určitě záznam a já jsem odehrála jednu hru, takže já budu rozhodně jako vyloženě nováček. Akdy mi půjčil telefon. Budeš hrát na mě, jo, přesně protože tak. On má akry většího, takže já jsem odmítla hrát na tom mým, teda aspoň na streamu. A to mám ho ještě v obalu, jo? Ještě v obalu ho mám. Já jsem to hrál dneska ve škole totiž a řekl jsem si, že na telefonu fakt to nehodlám hrát, takže mám radost, že to budeš hrát i na telefonu a že mě zbyde počítač, to mi dělá velkou radost. Ne, hele, já se těším i tak, protože i na tom mým se to dalo hrát, ale tady to je trošku něco jiného, takže já jsem pěkně prosím vylepšila, toto je můj nový telefon a užívám si ho. Kdyby Akry ho nenašel zítra ráno, tak víme, kde je. Takže jdeme na to, nějaký základní pokyny k tomu, co mám udělat, jako pochopila jsem střelbu, chůzi, to, že nějak zapnu hru, ale tím většinou jako končím. Hele, já ti všechno řeknu, je to naprosto jednoduchý, takže jdeme si společně zahrát, já vemu nějaký charakter, který taky nemá moc pohárků, aby nám to nedávalo těžký oponenty a všechno se naučí. Já něco, claim nula, on to není to vůbec vidět. New ale brawler, oni to tam vidí, když to ukážu, barley. Tako. Ej, ale ne. Chápeš, že takhle je to vidět a takhle to vidět není, to ono to odráží prostě. Aha. Ale tak aspoň víme, jak to ukazovat. Ale lidi ví, co to je, lidi jo, ví, jo. Co to je. Takže tady zelená blbost, robůtek, který se jmenuje Barley, jsem dostala. A já pozor, já mám Wizard Barley. To jsou všichni Barleyové? To je všechno Barley. To jsou skiny. Oh. Ale já už bych to neprotahoval a pomalinku bych začal. Takže dámy a pánové, vítejte dneska na streamu. Máme tady Forselu, snad se vám stream bude líbit. Já zkontroluji, že nám nelaguje emulátor. To je první věc, kterou zkontrolujeme. Pojď, skoč sem, děkuju. Tak, ne, emulátor jede úplně krásně, takže všechno funguje jak má. To znamená, že asi můžeme pomalinku na to. Přesně tak, takže ještě jednou, já nevím mluvit. Vítejte. Vítám specificky tady Brhaus, Jirka Vrchota, Tomáš Bos, Godlist tady už čeká jakou dobu, Stepstar, taky jsem viděla v chatu, že už byl vlastně od, jako dlouho. Takže let's go, jdeme na to, Michal určitě dorazí, ten bude na cestě teďkon, takže jdeme se spojit. Jdeme hrát, jsi ready? Jasně. Jakou postavu budeš hrát, protože jak říkám, já nemůžu hrát svojí. Ale já chci vyzkoušet Bula, líbil se mi, hlavně když jsem ho viděl, jak ho hrál třeba Stepstar, nebo jak ho hrál Godlist, tak musím říct, že Bul mě docela zaujal, okay. Takže si ho poprvé vyzkouším a jsem na něj zvědavej. Tak, já tady mám na výběr Barleyho, jak už jsem řekla, že jsem ho dostala a potom Shelly, a nic to víc vlastně. To máš docela snadný, tak si vyber. A potom můžu si unlocknout, ale to předpokládám, že bych mohla odehrát třeba aspoň jednu nebo dvě hry. Step sister, takže, hej, to už mu zůstane tak. Prostě, to není step star, to je step sister. Já jsem zase řekla, já jsem něco řekla, já nevím, jestli já nebo ty, já jsem si to hlídal. Step star, doufám, ale je pravda, já jsem se zadrhla a chvilku jsem měla problém mluvit, takže se omlouvám, když tak, ale step sister taky je fajn, ne? Nicméně Arnox, vítej a já teda budu hrát Barleyho, protože jsem ho teď dostala a chci vidět, jaký je, budu házet, tady má nějaký alkohol XXX, dobrá značka. Tak jo, hele, hrát Barleyho je asi dobrý nápad, protože ten útočí aspoň trochu na dálku. Já jsem na blízko a Shelly je na blízko, takže dobře. Dává smysl tak hrát Barleyho. Dobře, uvidíme první hru, moc mě jako si nevšímej. Já jsem něco jako... Budem hrát proti botům první hry, takže je to úplně irrelevantní. Jo, dobře. To budeš ničit, to budeš jako trošku si připadat moc dobrý, já jsem ne? Tu postavu nikdy nehrál, takže uvidíme, jo? Dobře, tak dobře. Hele, začínáme klasickým showdownem, dáme si duo a jo. Já tě invnu, ty jsme se kamarádi, jmenuješ, já jsem si tě přidala, protože my máme asi jako na Apple. Ty prostě mi přidala? To vyskočilo, a jako jak že 12, jsem Game Forcela 12. Friends? Budeš, je to podle abecedy? Nevypadá to podle abecedy. Kurňa. Si musíš jako, ale já, pak jsem tam měla Akry 12.11 a dala jsem to, invite, tam to nebylo, já jsem ti podle mě musela poslat invite. Ty jsi mi poslala, myslíš, request? Mhm, a fakt mi ti to nabídlo. A fakt se jmenuje Game Forcela? Game Forcela 12, velkým G. Tak já asi mám už přímo v přátelích, protože
Tak ono možná, jak jsme prostě třeba na Star Wars s kamarádi. Jinak má tady Arnox otázku, jestli může s váma asi to zase uděláme, že až nakonec, ne? Pak mě nechte se trošku rozehrát. Bude to moje prakticky první Připoj hra. Připoj se na ten kód, dej to plusko. Play? Ne. Od kdy play nedávám mož, tak hraje. Jako, sorry, to mě nenapadlo. Promiň, ale když kliknu na play, tak očekávám, že budu mít potom jako výběr. Tak já si dám taky první hru na začátek. Aspoň si vyzkoušíme naše postavy, každý zvlášť, a potom půjdeme spolu. Já tady mám zaplý Dua, protože prostě hrajeme Dua, dobře. A jdeme na to. Bro nezná Forselu. A já jdu teda na to, zkusím tady pobrat nějaký Čičina. Jako Step Brother? Čičina Dead. Nebo kdo nezná Forselu? Easy. Co mám za ultimátku teda? To jsem docela zvědavý, abych se přiznal. Jo, zjistil jsem, jak se vypíná ultimátka. Musí to být takhle se vypíná. Na mě, na moji postavu to namířit. Když ji nechci hodit, tak to vypnu. A moje ultimátka teda dělá... To prdel. To se mi líbí. Já umřela asi proti botům. Ty jsi umřela proti botu? Já se neumím trefit. Ty jsi šikovná teda. Já jsem si, že dneska bude zábava, takže ta. Pojď sem. Ahoj, můžu se zeptat, kdo jsi, sorry, že se ptám. Já jsem prosím tě dnes včera byla v chatu. Takže jsem ti ptala a já si moc dobře pamatuju, jak jsem tagovala tvoje jméno. A ještě jsem tě zdravila, takže jsem trošku uražená, že si mě nepamatuješ, ale můžeš se mi omluvit a já to jako akceptnu. Přijmu tvoji omluvu. Tak, já doufám, že zase nezapnu nějak druhou hru, protože už nechci. Z nějakého důvodu já jsem hned rank 4, já nevím, co se stalo. No prostě jsi moc dobrá na tu hru. Nevím, jako kde jsem to vzala, já jako nechápu. Tak jo, tady je teda shop free, tak já tady ještě co vyberu zatím free. Mám tady Upgrading Bros, děkuju za zdarma věci, paráda. Další zdarma věci, tady si můžu, aha, ani ty postavy mají levely. Jo. A když je mám vylevlovaný, tak asi předpokládám, dávají, že... Dávají víc damage a mají víc HP. Ano. Přesně tak, takže většinou tu postavu na začátku, kterou chceš hrát, tak chceš levelovat a do té doby, dokud se nevyzkoušíš, kterou reálně chceš, tak to nelevelovat. Super, hele, prosím tě, já ti tady teda odevřu, máš tady ten team code, tak tam dej plusko. Plusko, už to vidím. A tady dej někde join with code. Co děláš? Já jsem se podívat, jestli v těch prdenech nejseš. Join with code. On se mi tam někdo ale připojí, než ty to stihneš. Ježiš, ale myslíš, že než já to napíšu. Tak. X. HU. 8. Kde mám čísla? 2TV. PK. PK. Asi jsem tam? Dobrý, jsme tam, máme co v Forselu. Zvládla jsem to. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Mám dát asi ready. Až budeš ready, tak můžeš dát ready. Jsem ready. Ještě jednou zdravím vás, vítám vás všechny na streamu, děkuju moc, že jste dorazili. Michal je dokonce v autě ještě pořád, Beer House. Jsem překvapený, že jsem třeba Beer House zaujal touhle hrou, on je tady skoro na každý stream z té hry. Což mám teda radost, dneska tady máme Forselu, která to hraje úplně poprvé. Taková urážka Beer House, chudák Beer House, tyjo. On tady jde se na tebe podívat a těšil se na to celý den. Nemohl spát a ty ho takhle zhejtíš. Přesně tak. Pane bože, Beer House, já tě mám ráda, já jsem ráda, že jsi tady, takže jdeme dál. Tak jinak Bull vypadá teda mega zábavně. Napište mi, když tak, jestli jde nějak ta jeho ultimátka cancnout, abych neběžel tak daleko, když nechci. Podle mě to musí jít, protože jinak běží brutálně daleko. A my jdeme na to. Klikneš na to po druhý, bych typovala já. Nicméně, Pimo, vítej, ahojky. Čau, Pimo. Taky tvůj vlastně už docela dlouhodobý divák, Pimo. To teda. Ale pojď do středu rovnou, jsme úplně... Což je asi doleva. Jsme úplně v začátcích, spíš doleva. Dobrý večer, čau Milane, doleva, jdeš nahoru. Jo, tak dolů, jo. Já jsem říkala dolů. No, naházej to sem, ať to dává damage těm bedničkám, děkuju. Dobrý, a utíkej, nemůže, pojď jí zabít, hezky. Máme, jdeme na ní, hezky. Ty to tady zabíš solo, já nic nedělám, a do prdela. Já nevím, co děláme ulty. Nevím, ale zkus to zjistit, hodila jo, tam podle prostě, mě hodně větí. Jo, kolem mě, směrem. Je, a jsem chcípla, když jsem házá ulty, pojď. Ale náš je nahitovaný, já se snažila. Nech já dávala víc, ty svinjo! Jo, sbírat ty zelený blbosti, ano, to jsem tak. Si vzpomněla, tak jo. Keď tě někdo hitne, keď hraješ bula, tak se ti pomalu nabíjí abilita. Takže to má naopak. Ne tím, že dává damage. A jak se zastaví? Pojď ho zabít. Ježiši, on je pod náma. A házej to tam si na dálku, já tam za chvíli naběhnu. Víš, kde jsou? Nevím. Nemáme tam vizi. Nahoře. Dává se nějak vize? No musíš jít k tomu blíž. Jo, aha.
Showdown. Vpravo nahoře jsou. Pojď za mnou, pojď vlevo za mnou. Jste viděla, jak světýlka, ale dobře. Takže je vlevo i vpravo? Já jsem viděla v něco, ale přeba chcípnu. Pojď zabít první tohle. Dead. A teď vlevo si říkala? Já jsem určitě viděla někoho vlevo. Tak jdeme. Ale mohl jako jít dolů. Já jsem ho předtím viděla nahoře, ale teďko nevím, jestli je nahoře. Tak hledej, bude někde v těch křevácích zakempenej. Tam u toho, no. Jo. Tak Forsella jede, Forsella si... A, už jsou tady dva? Už jsou tady tři? No, on se respawnul, že jo? What the fuck? Ne, bomba! Sakra! Jsi dead, jo? Já si musím zvyknout, co tady vlastně je, jako když je červený kroužek a já v něm stojím, že to není dobrý úplně. Jak funguje tady respawn, lidi, zatím mi napište. Když to tam máš napsaný. Back in, aha, to je na čas. Tak já jdu, zpět. Ježiši, pojď sem, ty šulíne! Jdem na ní. Pojď mi pomoct, než tam respawne, to je turetka. To je tureta? Easy! Je to tam. Tak já jsem šla tak trošku pro turetu, ale to vůbec nevadí, já jsem spokojená svým výkonem, já jsem Akrovi dost pomohla. Vidíte, že Forsella se umí trefit, já chci pochválit, děkuji. Jo, já myslím, že se docela trefila, dá se cancnout gadgetem, ten gadget je asi extrémně důležitý, bez toho gadgetu jsem úplně k hoplu. Gadget je nějaká věc, co si nasadíš na hrdinu, jako přívěšek nebo něco takového. Jinak to vybrat, vítej, ahojky, vítejte všichni na streamu. Tak já odevírám, koukej, rare. Ty jsi to vzal, já jsem tohle nedostala. Nic, prostě nic. Jak to, že jsi to dostal? Rare. Hej, neraduj, teda nebuď smutná, z toho stejně nic nemám. Jinak tady máš, za jak dlouho to dostaneš, máš vždycky 6 za den. Jo, aha. Padá to po dvou. Takže tak, tenhle na dálku, ten je skvělý, jestli jsi ho odebřela. Já chci tohle, teď mě to baví házet bombičky, lahve. S kým to hraješ? To je Game Forsella. Přesně tak, vítej, pokud jsi tady byl včera, tak jsem byla v chatu jako moderátor Game Forsella, takže jsem s tebou už komunikovala určitě. Takže tak. Takže musím ho dostat na sedmičku a na sedmičce našetřit litr. To je super. Ale já teď konci trefovat své ability. Ještě mám něco v shopu. Ale to se mi líbilo, to první, co to je. Vůbec netuším. Nějaký pás. To byl asi skin. To byl pás. Tady je taky dobrý skin, to se mi líbí. Tady free. To bude zábava. Ty už jsi všechny ty free blbosti vyzvedla? Já nevím. Něco jsem si vzala, ale určitě ne všechno. Já hlavně po tom, co jsem nerada zapla hru jen tak, tak já se docela bojím na cokoliv klikat. OK, tak jo, jedem. Jsi ready? Takže já zvládnu kliknout na I am ready. A to jako mi stačí dneska. Nějaký blbůstky budu hledat třeba potom, až budu sama. A nebo když mi řekněte, klikni tady na to a přesně budu vidět, co a jak. Tak jo, jdeme na to. Jak se zatím hra baví vlastně? Hele, já to nebudu hodnotit po jedné hře, sorry. Dobře, já bych jako to si hrála třeba jednu, ne. Dvě solo. No ale proti botům jednu tutoriál. No tak do stovky budem hrát proti botům. Doslova tutoriál, jeden, jediný jsem hrála. Pojď to save tu vlevo. Tak a střed, fighty man. No. Tak jako docela dává damage těma, když se trefila mě dvakrát a já jsem insta dead. Takže se omlouvám, to byl trošku fail. A to tady vysbírám. Ten byl skoro, ten pták. Teď už jako bude, no. Ježiši, ale ten tě hezky vybombičkoval ze všech on stran. On tam dal nějakou jeblou ultimátu, a nad tebou pojď pak respawn a jdem na ní. Jedet, seber to z ní. Jo. Pojď, bacha bomba. Ježiši, damage. No, házej to tam, tato je v prdeli, ta je na blízko, já na ní musím na blízko. Jo! Tak. Zůstaň tam a neumři, já tady pozbírám píčoviny. Jo. Pojď nahoru se mnou, jeluju se jenom automaticky. Sama, jo, pojď se mnou nahoru, tady je spousta truhliček. Ježiši, a proč je to pomalý? Je to hrozně pomalý ta hra, no. Se nemůžu hejbat, já si připadám jako kdybych byla perma v nějakém stunu nebo slowu. Tak nebo... jo, zbývají dva a já budu mít za chvilku ultimátku, ale jsou v tom křeví, tak je začni šikanovat. Jo! Dobře, zablazo ty, všechno ty, já nic neudělal. Oh my god, ta Forsella poprvý si k tomu sedne a vidíte, jaký to jde. Krom teda poprvý, co jsem se nechala zabít, to nebylo úplně nejlepší, ale já si myslím, že dobrý. Ale máš docela dobrý damage, máš polovinu toho, co já, úplně super, nice, už píšu, nice. Jako špatný? To je dobrý, to je v pohodě. Jo? Je to v pohodě, lidi? Je to v pohodě. Já nevím, lidi, je to v pohodě, zatím nám to jde, abych to nechal jako, že nám to jde. Jinak potom si zase zahrajeme s váma, tak už buďte připravený, dáme si nějaké hry i s chatem, jo? Já mám pocit, že vím, proč Brhouse tady je na tom streamu. Mně přijde, že prostě trolí všechny ty lidi, co tam jsou, prostě píše mu v podchudákovi stepsister. A trolí tam, ale tak jestli tě to baví. Ale zároveň buď na ně hodnej, stepstar určitě, jako to myslí dobře, je to hodný kluk. Pokud je to asi kluk. Prejde ti to. Tak, jde ti to, paráda, děkuju moc.
Já jsem jeho spolužák. Musíš dát ready. Jo. I am ready. Tak, vypadá, že Jiří Dvořák a Stepstar jsou spolužáci, jestli to chápu dobře. Tak jo, tak vítejte kluci, vítejte. Hele, vpravo, uprostřed máme asi 5 čestek. Hoď to tam hlavně ty máš ten procentual damage a můžeš si zabít všechny najednou. Dotku. No, dobře. Hoď to tam, já budu fightit, hoď to tam, jdem to fightit. Pojď, já jsem se zasekla. Já mám moc malý prstíky. Já to tady vykosím, čet! Omlouvám se, teď jsem to malinko zkazila, ale... Já to tu tak vykosilo, můj bože! Já jsem jaksi zjistila, že mám malý palec. Pojď na ní, easy, dobrý. Tak, kde jsou? Jako hledám. Jo, nevidím, vidíš někoho? Zatím ne, snažím se házet do křoví. Jo, to je chytrý, já tam musím nabíhat jak blbec. Hej, vpravo. Dobře, už běžím, svoji super rychlost. Hej, ale ty jsi rychlej. On teď na to umřu. A pojď na ně, on má 6, jo. Dobré. A je nahoře. Jdi zprava. Jdu zleva. Hezky, ty jí zabiješ. To nás prošla skrz to celý. Tak jo, dobře. Já věřím, že takhle jako tady tou rychlostí brzo nepůjdeme jenom proti botům. Ale jako tady to kolo z mý strany malinko slabší. Já jsem se tam nějak... Teď si říkám, jestli ten telefon velký je vhodný. Já sice líp vidím, ale prostě... Tohle bylo hodně hustý ta hra, Jeho kamarád a spolužák, jsem se na tom friendly battle včera nedostal. Hele, Jiří, tak doufám, že dneska, Jirko, se dostaneš. Přesně tak, a pokud to náhodou jako bude se fakt stávat, že třeba 10 lidí se tam fakt nestihne dostat, protože píšou pomalu, já jsem viděla, jak třeba já jsem měla problém to tam zapsat. Tak můžeme najít potom nějaký další způsoby, jak vyhledávat. A já dám až I am ready. Dávej I am ready, zatím máme win streak, musíme si udržet win streak, abychom měli víc těch pohárků. Jo, to dává streak, víc. Jo. Hele, pojď rovnou nahoru, jo, jdem to fightnout. Guten Tag! Daxíček, vítej nás týmu, čau! Myslíš, že umíme německy? Fajti to. Jsem to tady vykosil! Zbírej to. Nenechávaj to. Ty? Já se jí bojím, že jo? Pojď. Marcela! Ne, ona mi utíká! Au! A rost! Marcela pálí teda. Nepálí. Ježíš, ona oživila dalšího. Nesmrtelnost chvilku ještě má? Tak to je tak jednoduchý, když hrajeme spolu. Plácni to. Víš to fakt tím jenom, že já jsem ti jako dala o hodně slabší hráče? Než třeba si měl včera, tak se cítíš dobře, fakt? Jasně, že to hrajeme proti botům, to je v klidu zatím, ale tak musím se naučit toho bula, musím prostě se ho naučit zatím proti botům. A kluci, od kolika říkáte pohárků, že se hraje proti lidem? Od 200 pohárků, 150 pohárků, jak to bylo? Jakože ty jsi i tak hrál proti botům včera, jo, dobře. To byla kravina, co jsem napsal, sám neumím německy. Ty jo, tak nevadí, ale tak třeba si nenapsal úplnou kravinu. Někdo píše 80, někdo 150, někdo 200, to mám nejradši. Nahoru, ne? Tady jsem viděl dvě, ale klidně ten střed drž. Hlavně neumři. Zvýšili to na 200? Ten střed? No já tady zabijím jako. Jo, a sbíráš to z nich? Nestihla jsem to. Tak, já myslím, že dobré. Já jsem tady vykosila dva lidi. Já taky, pojď klidně za mnou dolů. Jsou tady poslední dva. Já, ty máš strašný damage na ten ty, jako jdeš k němu, přiblížíš se a je mrtvej. Easy. Já tady nemusím bejt skoro. Tak já jsem to trošku vykosil, no, co si budem, ale koukni na svůj damage, nevypadá, že jako... Já jsem byla skoro stejně, no já jsem tam zabila ty dva, že jo? Ty jsi tam taky něco udělala. Ty jsi mě tam nechal, opustil jsi mě, on je tank a má tě tahat. A mě opustil. Ty jsi tam naběhla, já za to nemůžu. Oh, win battles each day to earn star drops. Hele, máš hvězdičky. Mám hvězdičky. Tak a teď je teprve začneš bodem míkat. Aha. Takže já jsem doteďka nedostávala nic. A teď budeš dostávat, super. Tak, v chatu každý píše něco jiného. Bývalo to 100, pak to zvýšili na 150, teďko nevím. Já většinou hrál proti real lidem i na 40 trofy, tak ono se to mohlo
časem změnit, že jo? Tím, jak je buď to míň nebo víc lidí. Pojď střelit rovnou. A házej to tam. Já jdu zabít. Tak. Já vlastně nevím, co ty energie dávají, upřímně. Jen vím, že mám sbírat. Yes, double kill! No to zase všechno stíluješ. Pojďme. To je tureta zase. Není tureta. To není tureta, au! Nestojí v tom. Tam je oheň. Jo, tam je oheň, nestojí v tom. Pojď, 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 poslední. Já se ploužím. Tak pojď, proč se otáčím, já už vím, já mám nějaký tady problém. Pojď. Dead. Jako, ono se to kukni hejbe. No. Co ti dělá taky? Ono se to hejbe tam, kam dáš prst, můžeš to ovládat. Ale myslím, že se to bude hejbat jako prostě v okruhu takhle. Já nevím, zjistit to ovládání na telefonu, já to dneska jako hrál taky poprvé a všechno jsem chápal, nepřišlo mi to nějak nepochopit. Já to chápu, ale... Jde mi dál rychle. Ale když chci doleva, tak mě při... No prostě asi tím, jak je to jenom pomalý, tak... Já mám 64 brawlerů, kolik mám já? 15! Ty jo. Tak to jsem nic neřekl. Už otvírám hvězdičky. Otvíráš, rare, nic, haha. Jo, a ty jak poznám, co mi z toho jako droplo? Já taky, rare, super, tohle je 25. Super rare, super rare, takže super má... rare. Nice, ale dobře, a teď ti dropne 50 ano, energie. Ano, to by 25. Takže ty chceš tu energii, aby ti dropovala. Ty chceš cokoliv. Jak cokoliv, teď mám peníze nějaké. No, teď říkám, že chceš cokoliv z toho. Whatever, to na to ještě přijdu. Tak, jeden. Co je co? Musíme hrát rychle, protože do 150 nepotkáme jedinýho hráče, takže je to nuda. Omgranket na 1K, co to znamená? Co znamená Omgranket na 1K, nechápu. Ty máš 1K, že hraješ ranket? Netuším. Já mám 1K těch, no, já jsem teprve na tisícovce pohárku, což je úplně nic, že jo. Střed, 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 střed. Naházejím to tam, naházejím to tam. Vždycky. Pojď. Blbý boti! Nedělej vůbec nic ty lamy. Jen otravujou, co? Tak a teď je potřeba najít... čau! Jo, ultimátka, forcel... oni jsou nahoře ještě, co? Nejsou, tady jsem já. Tady jsi ty? Tady nikdo není, vpravo jsou bedny, pojď je vybrat, jen tak. Ať jsme úplně co nejvíc giga broken. A ještě jednou, co za to získávám? Zase random generátor slov, cože on je tady zase Jirka? O, Jirko, vítej! Ne, my nechcem další random generátor alias Jolandu v chatu. Nedělajte nám to, hoši! Já už to asi... Ale tady jsou dole, pojď na ně. No a kde je ten jeho kámoš? Proto je levo jako... nahoře. Levo nahoře? Tady. Du. On utíká. On se mě bojí. Tak když máš 15, se mu divíš? Jdu na něj. Myslím, že jsem ho zabil. Jo, myslím. On naspawnoval dalšího, on naspawnoval, ale teď je chvilku nesmrtelný a teď už není nesmrtelný. Tak, a už není vůbec. Easy. Tak jo, blížíme se konečně k tomu číslu, kdy budeme hrát proti lidem. Konečně, takže snad se to pořádně naučila, teď začneme umírat. Samozřejmě, samozřejmě. Imagine nemí všechny brawlery. Aha, imagine, že já jsem začátečník v té hře a hraju to po třetí. Bráško! Prostě vítej. A tady máme Forcelu, která to dneska zapouká poprvé, jo? Imagine mít dva brawlery. Imagine ten život, jaký mám. Po čtvrtý, ano, po čtvrtý, správně, díky za opravu. Co pak po čtvrtý? Hraju to po čtvrté v životě. Pravda, máš to přesně na streamy, protože jsi to předtím nezap. Takže jako máš to dneska odpočítaný. Jdeme ten střed zase, jo, zkusit se brát. Au. Tak, dobré, tamhle vlevo. Já je vidím, jdu na ně, jo? Jdu na ně, pojď. Easy. Tak, a teďkon zbývají tři týmy. Zbývají tři týmy, no. To je dost, tady je, co tady dělá? Já nevím. Podle mě se chtěl mazlit a pak zjistil, že jsi to ty a že s tebou ty se mazlit nechceš. Ti boti jsou na hovno, je to nuda, no, hrá proti botům, nebudu vám lhát. No zabila, prostě on ani neuteče. Kde? Tamhle nahoře. Jo, ale showdown! Jsou ještě dva, někde ano, zbývají dva někde schovaný. Máme 13, takže prostě one shotnem, když se na ně špatně podíváme.
takže je stačí jenom najít. Je potřeba se na ně podívat, ale my nevíme, kde jsou. Kde jsou? Proč se skvá... Vlevo. Už běžím, ale já než tam doběhnu, tak je zabiješ. Nezabiju. Jan má stejnou postavičku jak já. Jo, on má ultimátku. Hej, ale ty jsi příšerná věc. Zablazo? Jop. Ty jsi tak dobrá, ježiši. Jako tvoje postava mě udivuje. Ty přijdeš k někomu, dáš mu instakill. Jo. A ty nejdeš zabít. Ne, nejdu. Ty máš milion HP. Jak nejdu zabít? Já nevím, prostě představ si, kdyby moucha narazila do žirafy. Ty jsi ta žirafa. A tolik damage ti dávají lidi. Tak jo, hele, už se blížíme. 100 pohárků. 111 pohárků, konečně. Já mám 93. Půjdete hrát zase s chatem? Ano, budeš tí hrát s chatem, že? Jo, můžeme potom určitě. Já se teda nejsem jistá, jestli se stihnu připojit, ale já doufám, že stihnu. Já tě invnu. Ty mě invneš. O, děkuji. Ty zelený znamenají, že když seberete víc, tak jste silný proti ním. To jsem jako pochopila, ale jako třeba movement speed jsem si jistá, že mi to nedává. Jakože, to jsem si jistá. Jdem dolů. Seber tu vrchní a jdu dolů, seber tu vrchní. Jo, takhle. Seber tu vrchní. Tyhle tu myslíš, že jo? Jo. Jsem nemusela házet tu ulti. Ta ulti, dobrá ulti. Kde jsou poslední? Já když jsem to tam hodila pozdě, ne? No, to byl joke, jakože. To byla ironicky dobrá ulti. Ale ty neumíš mluvit ironicky. To byla velice ironicky dobrá ulti. Mě si zněl, jako kdyby jsem... Ale tady jsou, jdem na ně. Čau! A kde je další? Někde u něj, ne? To je bedna, kde? Kde je ten poslední noob? Já nevím. Hlavně, že tady je mlha všude. Hlavně, že je tady mlha. Tak. Vlevo? Někoho jsem viděl vlevo. Tady. Kde? Jo, tady. Tady! Dobrý kombo. Jinak někdo psal, že jste pushovali rank 25. Jaký je největší rank, který máte na postavě? Docela by mě to zajímalo. Já mám aktuálně největší rank na Berylovi a to je týr. To je týr, prosím vás. Týr, hned vám to ukážu. Můj Daryl, sorry, já jsem retard. Můj Daryl má týr 20. To je můj aktuálně největší týr, který mám. A teď hrajeme tady s Forcelou Bula a už jsme na týru 9. No, jako já si myslím, že docela jeden. Mám rankery otevřené. Jo, aha, ale to já se s tebou nebudu moc hrát, že jo? To teď hrát nemůžem, ale konečně mám otevřené rankery, tak to beru. To je to, co mysleli, že na 1K jsem teďko mohl jít hrát rankery už. To si myslím, že byla to, co jako se snažili říct. 25 Larry and Levery. Jakože no se pohybuje nad nebo průměr tak 25, co tak koukám v chatu. Jo, 29, 28, 24, 21, 30. 30 Stepstar vede, Stepstar by měl být teda nejlepší. Hezky jsme je vykosili. Hej, berou ti to! Oni mi to berou? Zapije. Já se neumím trefit. Tam na jeden život. Oni mají všichni jeden život a ty jsi tam chcípla. No! Tak já měla taky jeden život, no. Já tě oživím, neboj. No, oživuju se sama, ne? Ano, jakože tě udržím naživu. Neboli neuděláš nic. Vyhlíš? Jsi naživu. Já už s tebou nehraju. Zachránil jsem tě, jsou na dole, dobře, máš 0, oni mají 4. To zabiješ. Dobrá ulti! Tentokrát vážně, si je zabila úplně sama, nic neudělal. A jsou vlevo nahoře poslední. Hej, bedna, si vemu jen tak bednu, protože chci. Já bych si jako říkala, že by v té hře mohly být třeba mechaniky, jakože ta třeba moje patlanina, co tady střílím na zem. Takže když jsem v ní, tak bych se mohla healovat, ale ne, asi ne. Možná to bude gadget potom nějaký, bůh ví. Ale jako úplně to v tom vidím, přesně tak bych to chtěla hrát. Kde jsou? Viděl jsem je vlevo nebyli, nahoře nejsou, střed nejsou. Tady nejsou. Tady vpravo, u mě vpravo mám je. Už běžím. Au, oni docela bolí. Já je vyběhnu, se nudím, jdeme. Bum. Jsi dobrá, málem jsem chcípnul, ale ty jsi to zachránila. Já jsem dala takzvaný last hit. Na to je gadget, píšou, že tě to healuje potom. Ty jo. Měla jsem takový pocit, viděla jsem to v tom.
Plus Akry může, můžu mít na tebe, můžu mít tě za kamaráda v Brawl Stars. Jasně, kdo mi chce poslat pozvánku nebo friend request, tady máte můj, můj hashtag, můj kód, můj ID, já nevím jak to nazvat. Každý, kdo chce, pošlete mi klidně pozvánku, je mi to úplně jedno, přijímám všechny. Na závěr si zahrajem, takže na závěr tohohle streamu si s vámi všema zahraje, OK? Dobře, že tam není omezený počet na friendy. To doufám. To doufám. Nevíte, je v téhle hře omezený počet na friendy, protože jestli jo, tak já to začnu trochu redukovat. Jo no. Stepstar je zatím nejlepší, co koukám, co mám ve hře. In ten team? Má dvojku nějakou. In menu? OK, OK, vyhrajete, koukám s náma, tak, nebo s náma ne. Ale současně, ono zrovna tady ta hra je docela fajn, že na streamu můžeš u toho jako ten telefon mít. Gameforce asi dobrá. Jo, děkuji moc Tomáš Boss, vážím si toho. Není tam limit. Není tam limit. My vám ho ukážeme, ale on má 182. Ty spotnul na ten Prime? A někdo napsal, že je 200, tak uvidíme, jestli dosáhneme limitu, pak bude muset Akry asi odebírat. A budeme muset mít kamarády. Je 200 limit, takže jako je to v LOLku, tak já přestanu přijímat friend requesty, to jsem nevěděl. Op, já to nechci asi jak vlouku mazat. Já jsem dead. Vymazali mě? Ano. Já dostala insta kill. Akry, co děláš? Ty žiješ. Nežiju. Otázka je, proč bych nežil. Ty zabil 5 lidí. Já jsem dobrý. Dobrý, jsi naspawnovaná? Ty jdeš dolů. Potřebuji help. Jsou tam dead. Seber to dole. Medvěda zabij. Uf. Vypočítaný. A neumře, jo, počkej na mě. A máš taky, můžeš sebrat, počkej, až si respawnu, ať to mám taky, tu věc. Ne, počkej, až si respawnu, ať tu věc mám taky. Jo, takže my, když to sbíráme, tak to máme počkej, oba. Počkej, choď k tomu. No, tak já čekám, ne? Teď. Ano, máme to oba. Tady jsou vlevo, pojď na ně. Easy. Easy. Já myslím, že budeme, zkus dát ty ranky, jestli se můžu přidat. Ne, není to omezený. Všichni je psané, není. Lidi, vydržte, tak jdeme googlit. Ale já si myslím, že to fakt jako poznáš. Jdeme to zjistit, jestli mi nekecáte. Jdu googlit. How many friends I can have in Brawl Stars? Kdyby to měl napsat, tak třeba to najdeš. Ale to je 200. Takže žádný friend requesty už nepřijímám, protože se mi stalo v LOLku to samý, že jsem měl moc friendů. A furt odstraňovat, kdykoliv si s někým chcete zahrát, je hrozně otravný. Takže nepřijímám žádný friend requesty od teď, když tady někdo bude chodit strašně často a já si ho budu chtít strašně přidat, tak já řeknu vám, že si vás chci přidat. Když budete psát do chatu, jestli si přidám ještě vás, tak si nikoho nepřidám. Nebo pak uděláme nějaký challenge, za který můžete být kamarádi s Akrym, takže já si myslím, že vymyslet můžeme hodně věcí, ale můžete být kamarádi s Akrym tady na streamu. To se už vyplatí. Hele, tak jo, už budeme hrát proti lidem. Jo. Jak jsi to poznal? Kdy budete hrát s chatem? Hele, my jedeme do kina na Dunu, máme zaplacené lístky a máme od 10, že jo? Od 10, přesně tak. Což znamená, že 10-15, ale reálně bychom tam mohli přijet jako, těch 10. Jakože ty jsi oblečenej? Jakože když vypnem stream, můžem jet. No jasně. Tak můžem v 9-15, když vypnem, možná 9-10, tak stíháme. OK, takže hry s chatem budou asi v 8:30, jo? Máme to hezky naplánovaný časově, alespoň víte, že si nás musíte užít každou minutu, protože nebude úplně nejdelší stream. Já dostal zase nějaký nesmysl v shopu, promiň, že zdržuju. Ježíš, přestaň chodit do shopu, já tam taky nelezu. Ale já tady nic nevidím, tady mi píše, že je něco free, ale nic free tady není. No to prostě se tě to snaží nabejtit, aby si to koupil. To jsou hajzlové. Prej, že tu mám něco free, takovej scam. Já jsem si úplně vzpomněla teď, jak jsme o tom, u toho, že si kupuješ věci do hry, do mobilní hry. No. Dal bys někdy tu hru s kočkama, co streamoval ve ne. Tak je to hodně drahý. Ježiš, střed. Jak moc to je drahý tam ta hra? Jako, nevím, že, ale je to nuda prostě. Je to nuda. Mě to bavilo třeba se na to koukat na ty číči. Fajti to. A bacha, už jdem proti lidem. Aha, je to znát. Jsem dead. Já taky. Proč jsi tam naběhla? Ty jsi na dálku, ty jsi tam byla. Já myslím, že jsem dost daleko. No tak to zcela ale fakt nebyla. My jsme to vypnuli, píčo, celý znova. Ale my jsme přišli o 12 těch, že jo? O 12, o 2 si přišel. Streak win jsme měli 12. Jo, to jo, no. To už nikdy nevyhrajeme zpátky. Prostě mě vyhrajem. Já jsem tak smutnej, battle cats, ano, battle cats. Můžete mu vysvětlit, že to je jenom hra něco, jako?
Ale tak nemůžeme být takhle špatný, ne? Ježiši, to teďka jsem hrála s lidma, já si musím zvyknout, že tady ty lidi jako tuší, co to je range a že když mě vidí, tak na mě útočí. Bo ti na mě nikdy neutočili zatím. Tak jo, jdem dolů, jo? Ne střed, jdem dolů. Tak jo. Jsou tam jenom čtyři, to se nám nevyplatí vůbec fightit, jdem dolů. Super. A doleva. Házej to, ať na nás nejdou. Ano, ano, jdem ho klidně, to je stejně bot nějaký. Tak jo. Pojď klidně do středu. Tak dobré. Teďka jsme prohráli, tak už jdem zase proti botům, ne? On tam nikdo nebyl v tom středu. Hezky. Podle mě nás to dá zase proti jeblem botům, no, protože prostě ta hra vidí, že jsme noobové. Ty jsi ho rozsekala. Easy. Tak, hej, on se tady naspawnuje. No. Tak, zbývá poslední tým. Já mám ultimátku, ty taky, takže super, stačí to jenom dobře zahrát a vyhráli jsme, máme hrozně moc, jdem tam. Jdem tam. Haha, noobové! Jsem ani nestihla vykástit tu ultimátku a byl už mrtvý, takže úžasný. No jo, no. Tak jo. Tak záhada je, když si zahrajem s chatem. Jak to myslíš, záhada řekli je? Řekli jsme 8.30? Teď jsme říkali, že budeme 20, hrát 30. s chatem. 20.30 budeme hrát s chatem, protože Forsella teď hraje její první hry a kdybychom rovnou šli s chatem, tak k čemu to je, tam se nic nenaučí, že jo? No, naučím, jak dostat na prdel. Když ji tam zabijete v každém kole, tak to není úplně ideální. Akorát, jako vy jste třeba včera nechtěli ty dua a já si myslím, že to na stream potom někdy musí být super zábava teda. Jaký dua? Šli jste s chatem všichni proti všem. A ne duo, jak jsme teďko. To je random generátor, jo, ten Jiřík je ten random generátor, jo. Zabije. Kurva, utíkej dolů, jsi solo, utíkej dolů, ty jsi mu šla na close range z nějakého důvodu. A proč jsi mi říkal dolů? Ale já jsem ty jsi šla doprava. Já jsem se uklikla, ale přestaň. No, já to řeknu a ona furt jde dál k ním. Já jsem se uklikla. Já nechtěla, ale pak mi to prostě tam šlo. Jsme noobové. Já jsem na mobilu nikdy žádný hry nehrál, víš, jak je to úplně divný pro mě? No je to na hovno, já jsem hrál. Je to fakt zvláštní, já chci jít nahoru, ale teď se, no prostě je to zvláštní pro mě, takže lidi omlouvám se, ale teď to bude možná malinko horší. Mě to hrát na tom telefonu hrozně taky bolelo dneska ve škole, tak pojď ten střed. Co se mi divíš? Buď na ní hodnej, hraje to poprvé, vtf. Samozřejmě, jdeme. A on je úplně mega tryhard a kry jenom. Mě to nevadí, ale spíš jako, on si ničí své zdraví. A jdu na ty vpravo. Hned. Nenech je to sebrat. Ale... Hned. Asi proto dojdu. Nahoře, že jo, letěli ze zhora, jo, někde tam musí být. Tady. Tamhle, vidím, že tam střílejí na sebe, jdem na ně. Zbývá ještě dva týmy, tak já to nebudu ultit, nebo vás vpravo, uvidím. Jo, vpravo jsou. Jo, jdu tam. Tak ulti na mě, jo! Tak já si pro tebe dojdu, panáčku. Au. Já dělám tady bránu, aby na tebe nešli. Tady dole. Potřeba by vystřelil. Tamhle, vlevo. Jo. Utíká doleva, tam v tom křeví, je? Jak daleko budeš utíkat? Noobe! Tak hotovo! Počkej, on se respawne, má ale chvilku nesmrtelnost, ještě chvilku a dead. Easy! Tak se odca vytlačil do toho gasu, to bylo krásné. Tak vidíš, konečně jsme zase vyhráli, už nám to zase jde, už se zase snažíme, je to paráda. Jirka Šikulka je tady převlečený bot. Ale my Jirku Šikulku máme rádi. Ten, kdo ho naprogramoval, je šikovný. Tak, můžu s váma hrát, za chvilku budeme hrát s váma lidi. Teďkon hrajeme spolu, protože Forsella to nikdy nehrála, teď to hraje úplně poprvé, tak aby nebyla naprosto ztracená. A za chvilku si zahrajeme všichni, takže žhavte telefony, buďte připravený a jdeme pomalinku na to. Jedem! Další kolo. Let's go, jdeme na to. Konečně se dostáváme na 200, aspoň někam, kde to už je o skillu. Máš dneska hezkou hudbu, lidi pochvalte Akidovi hudbu.
Tak jo, jdeme do středu, jich tam 6 nebo kolik? Byla otázka. Jo, já jsem teď nedal pozor, já jsem četl chat, střed fightíme. Rutír pomocní. Ten střed bych chtěl. Dobré. Je to tam, ty to zabiješ všechno jednou ranou. Ne, já si to zabiju sám. Já jsem tady zabila lidi radši. Jo, dobře. Jsem tam. Oj, jsem dead, utíkej nahoru, a házej za sebe, že jo? Já se snažím. V pohodě, moje chyba. Nahoře, jdi dolů, tam nikdo není. Vidím. Doleva trošku. Já se respawnu a zachráním tě, když půjde na tebe, jo? Jdeme na ní, přesně tak. Já nemůžu zastavit tu ultimátku. No? Já nemůžu prostě tu ultimátku tak zastavit. Tak asi učkej, nebo... Já ji můžu zabít čistě teoreticky, až jsem dílnu. Nevím, okay. Myslím si to. Jo, ten týpek má 12, tak to nemůžu nikdy zabít. To jsem se trošku jako přepočítal, že to můžu zabít. Ale... Jsme rank 3, to je furt win, to je dobrý. To je dobré. To se nějak remi. Ahojky, vítejte všichni. Do someone here know English? Ne. Nejlepší hudba, kterou jsem slyšel. Let's go. Co tam píšete? Oni tam střídají němčinu, angličtinu, všechno. Já jsem přemýšlela, že bych se učila korejsky. Proč? Abych až přijedu na Home Story Cup, tak mohla aspoň toho člověka pozdravit i Korejce. Haha. Jakože učila do nějaký míry, jakože dala bych tomu týden. A náhodou tady docela... Ježíš, jenom 3 truhly. Tak je pojď zabít, jo? Kurva. Já utíkám. Jsem dead, jo? Jo, aha, ty jsi dead. Ano, já jsem dead. Jak zruším ulty? Na myší zpátky na to kolečko. Jo, děkuji. Jdi doprava, proč jdeš kým? Nevím, jsem docela daleko. Nech je vystřílet, nesmíme umřít, já to postral, nesmíme umřít. Dole bedny a vpravo bedna. Jo, pravda, jdeš na tu bedny. Dolu, já jdu na tu vpravo. Pojď mi pomoct, jo, potom. A hodu mi potom pojď pomoct. Ale tak střílej, ne? Co? To říkám sama sobě, omlouvám se. Házej to tam. Ty krásu, ten tě vymazal. Ale mně se teďkon stalo to, že já jsem měla nakliklej basic. A mě bohužel zůstal. A já jsem chtěla hodit ulty. A ta se nehodila, takže to jsem zase naklikla špatně. Kurva! Jak je naštvaný na tebe. Já jsem špatný. Já si myslím, že bez toho cancelu tý svojí ultimátky, tak ten můj čempion je šílený, protože já nevím. Ty nemůže, jako jak nemůže zastavit? No já odjedu na druhou stranu mapy, jako když to použiju, že jo. Takže jako k čemu to je úplně. No musíš prostě se u mě trefit. To je korejský ahoj, děkuji, ale jako číst to zatím neumím, zatím jsem se nepodívala na nic, co se týká učení korejsky, takže netuším. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička? Pro mě Gangnam Style, já nemám nejoblíbenější písničku, protože jakmile máte nějakou písničku nejoblíbenější, tak ji posloucháte tak často, že za jeden den už nejoblíbenější není a nejoblíbenější je jiná. Do toho středu. Hoď to tam. Tam jsou nahoře jako. No já jsem dead. Odjeď, dobrý, utíkej. Nebo dělej nenápadnýho, ano, 5 sekund, 4, 3, 2, 1, Forsella jede, jo, a kdy to málem int 0. Jdeme tam. Hezky! Ty krávo, ty jak jsi to tam hodila, to bylo tak super. Já vím, no. Aspoň něco. Tak a teď čekáme. Nahoře? Nahoře? Tady. Okay. Jo, vidím, jdeme. Ježi, on je nesmrtelný. Ty plácni! A toto vypadalo tak blbě, Jako to, jak se s málem zabil, bylo taky skvělý, jako si tam málem naběh. Neskutečný. Tak, co máme zajímavého v chatu, jinak lidi, buďte připravení, za chvilku budeme hrát s váma, tak doufám, že se přidáte. Jestli se někdo chce přidat, napište nám do chatu, ať víme, kolik lidí má zájem se přidat. Mě by to zajímalo, je to jenom testovací, ne, že vás hned invnem, jenom chci vědět, kolik vás tam je. Jestli vás tam už bude hodně, tak to zapneme, jo? A teďkon jedeme další hru. Všichni ti říkají, že máš mluvit prostě. Jak všichni, já to tam vidím jednou. Dvakrát, ale já se strašně zmatená, protože... Jako jsem nečekala, že to někdy uslyšíš, že by ti děti říkali, že nemáš mluvit prostě ty. Tenhle kanál není YouTube Kids, není to stream pro děti, jo? Jde to tam zakliknout, aby ten stream byl pro děti. Tenhle stream pro děti není, jo? YouTube jako takový, abyste se na něj mohli zaregistrovat, je od 12 let. Pokud... Ježíš. Utíkej asi? Asi utíkej, ne?
jedna a Kryto risknul a nemusel, jako mohl počkat prostě. Jak risknul? Dobře. Já jsem potřeboval utéct, on mě zabil. Jsi si jistý? Já neměl už náboje. Mhm. Zabij ho. Musí umřít. Tyba, to nemůže už přežít! Ježiš, to je na dálku, jo, budu potřeba pokrejt, já na ní zatím nemůžu. Je. Yeah. Jdeš do toho. Házej tam, já ho nemůžu. Já jsem se nevyžvejk, já neumím mluvit. Prosím vás, YouTube Kids je od 12, toto YouTube Kids není sprostá slova, jsou od 12, co to znamená, že pokud přijdete na normální stream k normálním lidem, tak můžete čekat sprostá slova, protože to je jaksi na YouTube normální věc. A do prdele. No pojď na ně, je poslední. Ne, dva týmy, praise baby. Já tě ho k tobě hodím. Jsem tě trošku zabil. Pod sebe to hoď. Od sebe to hoď. Já se snažím. Já nevím, proč se to teďko nehodilo, nevím. Házela jsem to dvakrát a ani dost to nevykástilo. To je škoda. YouTube je od 13, fakt? O, tak 12, 13 je prakticky stejný. Podívejte se do pravidel. A kdy tady taky nebude kecat, podívá se do pravidel, aby viděl přesně věk a vyřešeno. Tak jedem. Je mi 13, to byla. Vidíš, taky sám nadáváš, taky sám píšeš to bylo. To je taky sprosté slovíčko. Tak jedem dál. Tak jo, let's go, jdeme na to. Jinak, jestli se vám dneska stream s Forcelou tady líbí, tak nezapomeňte dát like, ať vím, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. Co je znal tato ikonka? Tam měl nějakou zlatou ikonku. Chceš fajtit střed? Au. No, ty, on nemůže tam tu utéct a tyž ho tam nehytla. Já jsem si to toho až potom, že tam nemůže. Nemá náboje. Dobré. Pojď na ní. Hezky. Nemám range. Ona taky nemá nic, ona nemá život. Pojď na ně. Levo. Já je vidím. Jo, 80. Oh! Dole. Vidím. Je, dva. Utíkej, ten je na dálku. Já ho můžu zabít, jo? Žiješ? Jedet. Já mám žiju. Ho. Žiješ? Tak bacha, jsou vlevo někde v té trávě. Jedet. A jdeme. Jo. Musíš pod sebe. Ty utíkáš do toho. Jo a jo. Tam je to zel. Ale on utíkal za mnou. On je takový debil, že utíkal za tebou v pohodě. To byl bait. Ty jsi jenom baitila. Let's go. Ta zlatá ikonka je z Rankedu. Wow, nice. Skoro 50 diváků. Včera hitl 65. Včera tady bylo 63. Jsem zvědavý, jestli dáme rekord. Jestli se vám stream líbí, nejenom, že dejte like. Ale můžete ho poslat i kamarádům. Hlavně, jestli hrajou Brawl Stars. Protože potom se kamarádi můžou přidat. Zahrajete si s náma a proti ním. A ukážete, kdo je nejlepší. Já jsem hrozně zvědavý, protože my tady máme nejlepšího asi Stepstara. Minule ještě dorazil jeden týpek, který ho docela rektil. Já vím, že Godless hrál minule, že ti docela nakládal. Ne, Godless, ne? Stepstar tady ničil všechny. Jo, ok. Tak, jinak vítejte na streamu, jsem rád, že jste tady, my jdeme další, za chvilku budeme hrát s váma. Přečti to. Co? Polovic, já to nemím přečíš, jak je to slovenský, ten název toho Niku. Já to taky nevím, polovnictvůzdar, SK hry. A píše Serus, a oni všichni říkají, že to znamená Servus, ale já myslel, že tam je V, ale všichni ne. To píše jako Serus. Jo, aha, tak to píšete špatně lidi. Úplně všichni mi píšou Serus, takže si nejsem jistý. Já si, že to píšou špatně. I Lachy mi to napsal. A i tak tady protože jsi to líní, ona dostala tam podle mě to má být, že jo. Já jdu zjistit, jakým je to jazyce? Já upřímně nevím. Jazyk, nějaká srbština. Otrok, to asi nebude ono. Servus je otrok. Co to kurva? Počkat, is salutation used in ne, for... No, tady. No, a nebo to je salutace, a nebo čest práci, servus, jako ahoj, je tam v... Proč mi to všichni píšou bez v? Protože jsou líní. Is salutation to... used in formal Austro-Hungarian? Jo.
Hungaria, co to je? Maďarst, ne. Asi jo, maďarština, ne? Jo, je to maďarština. Serus? Není to Serus! Ty na záchodě, nejsi, nesereš, ty zdravíš někoho. Já to zkusím Serus vygooglit, Serus. Serus je... Nic. Komentář... Nic. Nic, nic prostě. Serus neexistuje, vy trolové dementi. Je to něco latinský. Servus je to. A tak to napsal Stebus. Stebus to není. On to upravil. Ale proč lidi píšou random slova? A protože to je random, jenom prostě vynechají písmenka. Ale dojde ti to, co říkáš, jo? Jelikož no mě to nedošlo. Když přijde a napíš to první, tak je to jako servus, chápeš? Dost. A není to zase nějaký TikTok mím? Není protože TikTok pokud mím. Mi šest lidí napíše Serus, místo servus a já se ptám, co to znamená, to je pozdrav, říkám, je to servus? Ne, je to serus. Za serus, serus, sevus. Ale ty už to lidi naučil, tři lidi to napsali správně, možná čtyři, takže Akry, teď si uvědom, jak jsi rozšířil ty znalosti tady do komunity. To je neuvěřitelný. Něco jsem vás naučil, lidi, něco jsem vás jako naučil. Konečně jsi něco udělal. Nepíšte serus, ty vole, nic to neznamená. A serus ještě. Pokud chcete být za idioty, pište serus. Pokud chcete jako napsat ahoj v jiném jazyce a udělat jako, že jste úplně brain na makanci, ty vole, tak můžete psát jako servus, no. Říká se big brain. Tomu. Big brain, ano. Tak jedem. Jdeme, ty jako tady jako trošku zdržuješ, ale jdeme na to. Sevus je kurva, prej. Ne, není. To si nemyslím, ale dobře. A nejdi si to jako zase není, podle mě. Tam jsme než našli nic, to je blbost. Ale nevadí, hele, jsme rádi za tvůj názor. Jiří Vrána, vítej, dal jsem odběr, děkujeme moc. A kdy teda hlavně děkuje. Děkuju, já jako moderátor. Kam jdeme, já nedával pozor, tamhle třeba v ty pravo, ty smrdí. Ty máš střed. Já teď nemám náboje, jo? Počkej, se vyfajtí? Házej to tam. Já mám taky náboje. Mně se taky chargeuje, teď mi došlo, proč to nestřílelo předtím. Já mám tři náboje. No jasně, každý má v týře, no. Musíš si to počítat. Počkej, já se, hezky, jdem na něj. Noob. Ta ulti na yes. Tak to jsem nechtěla, on tam skočil, blob. Omega. Dobrý. Go. Počkáme, tady máme všechno. Podívej nahoru, jestli tam jsou česty, já se podívám doleva. Já tam půjdu zase když sama, tak, jo. No tak nikdo tam být nemůže. Jak to? Už tam je tak jeden. Tak nemůžeš, já tam jdu. Jsou tam tři, čtyři, všichni jsou nahoře. Jdu tam. Nikdo tam nebude, řek Akry. Jo, nežiju. Oni jdou z nějakého důvodu po mně. Oni nejdou po mně, jsem chtěl říct. Já vím, damage, žiješ? Jo. Ty vole, ty žiješ. Já tam jdu. Skoda. Tak. Au. Poslední au. Kdo? Ježiš, ty jsi stunutej? Ty. To je stun na dvě vteřiny, co mám dělat prostě, když týře stun na dvě vteřiny, ty vole. Dvě vteřiny stun. Můžu hrát s váma, můžete. Za chvíli si zahrajeme proti vám všem, uděláme friendly lobíčko a jdeme na to, jo? Jdeme na to, dámy a pánové, let's go. To byla škoda, rank 2 je dobrý. Já se normálně začínám potit u toho. Je to náročný. Můj kámoš odkazuje, že serus je prostě servus. Aha, tak jo, no. Tak. Když tvůj kámoš to říká, tak to musí být pravda, rozhodně. Ale to není chyba prostě, jeho. Třeba když to dělá Ilachim, tak prostě si myslím, že lidi to prostě jednou to napsal špatně a řekl si, já to vlastně můžu psát bez toho písmenka a lidi to pochopěj, že jo. Napiš do Google překladači nine v němčině do češtiny. Tak to je ne, tak jako sorry, zase nejsme úplný dementi, každý ví, že nine je ne, že jo. Každý třeba ne. Hej, pojď, fajtíme. Má vystřílený náboje. Pojď na něj. Hezky, děkuji, rozbil mi bedničku. A dej mi to na ty bedničky, abych potřeboval, já nemám náboje. Mám ho. A ty to máš náboje? Co? Každý má tři výstřely, takže... Ale z těch bedniček. Ne, z těch... Jo, ty si řekl, že na nich nemůžeš střílet, tak... Ano, protože myslel. Bych umřel, že jo. Když bych neměl náboje na ty killy potom. Pomoc nahoře, vpravo! Ježi, já jsem úplně jinde. Jdu tam, dobrý, jdu za tebou. Jsou vlevo tady je někde. Taky, vidíš vlevo? Jo, vidím vlevo, já jdu na tohohle, ten je na blízko, má stejnou postavu jak já, jo. Ne, nemá, a berilo. Jo, vidím, jdu tam. Je stunutý, je dead. Let's go. Vyvaj vlevo jsou poslední, jo, vlevo jsou poslední. Vlevo. A mají jenom dvě energie, házej to do toho křeví, nemůžou nic, oba jsou na blízko. Jeden dead. Nemám náboje, počkám si, až k tebe přijde. Já ti ho takhle.
Dead. Tak, easy. To se říká easy, to je přesně easy hra tohle. Takhle to má vypadat, ty vole. Ty jsi říkal, že nedáme zase nějaký ten streak 12, ale kolik máme streak teďkon? 5. 5, tak už skoro. Už skoro, tak jdeme na to, jdeme na to. Už máme tier 13, když to uděláme jako tier 23, tak jsme už jako průměrný. Co znamená fox, jako v angličtině je to liška, ale může to být bůh ví co všechno. Kolik bude Friendly Games? Říkali jsme, že přibližně 8.30. 8.30 jsme říkali, 20.30. Nevím kolik je, takže 8.30 bude Friendly Battles, OK? Jak Akry vlevo a Forsella vlevo? Forsellu bych nepletl stranami. Počka, co jsem řekla špatně? Serus prý znamená sérum, a v jakém jazyce, prosím tě? Ano, to může znamenat hodně, ono to slovo je z latiny, nějaký základní sér, nevím, a ser, potom... Viser, si voko. Kolik máte pohárků? Já 1102. Kolik má Forsella? Já nevím. 202? 202? Ale ty máš 220. Ale to je na postavě. Jde o to celkem, kolik máš. Ale odevírám. Super rare. Jenom. Máš docela, co je lepší? No, z nějakého důvodu v týhle, že si řekli, že ten nejvíc odpad basic neboli uncommon je rare. Koho napadne udělat největší mrtka věc, nazvanou jako vzácný? Představ si, že si dáš peníze do takový tý tomboly. Já to chápu. A nechceš si připadat špatný. Já chápu, že když si koupíš do té hry a dáš do ní peníze, tak nechceš odevřít věc, nic, kde je napsaný mrtka, prohrál jsi, vyhodil z peníze, jsi zbytečnej. Ale rare, lidi, jestli hrajete Brawl Stars, tak rare znamená, že jste prohráli, že jste losers, že prostě jste vyhodili peníze a horší odpad jste dostat nemohli. Proč se to jmenuje vzácný? Nevím. Aby prostě ve vaší hlavě jste si neříkali, že jste přišli o peníze. Nevím, proč to začíná na rare, mě to tak sere. Jsi dneska jak naštvaný na tu hru. Jdeme další. Tak jo, dobře. Jdeme na to. Já mám takhle 12 pohárků. Takhle všude, není v každý hře, je to uncommon, common, potom třeba rare nebo great, potom epic, legendary. A já tak věřím, různě, že v nějakých novějších hrách to bude, že rare je základ. Přesně z tohoto důvodu. Ale jako představte si, že budete hrát, nevím jestli znáte, použiju termín MMORPG, což jsou hry, kde sbíráte na sebe zbraně, oblečení a tak dále. A většinou začínáte u common, jakože prostě běžný. Prostě běžný, nejsi special, máš běžný oblečení na sebe. Ne nějaký special. Jo, no když si jako to ten přeložíte. Ten střed můžeme fightit? Jo. Tak tam naházej na ně. Tady vidíš ho? Jasně, že ho vidím, ale on je hrozně tady ten silnej, prostě vůči mě. Ouu! No, tak já se neutíkej, proč pryč prostě? Já nejsi prostě jdu, tady. Já nejsem tu, neexistuji, neboj. Já ti seberu tady. Tak proč tam kurva chodíš? Já to chtěl bejtnout. Jedno! Hele, on vyhodil ulty, easy. Ta byla jedna a ty jsi tam šel? Jsme dead, že jo? Nejsme dead. Jasně, nejsme dead, tak nej, vůbec nejsme dead, jsme živí, úžasný. Ale tak ten týpek s tím kladivem prostě může jenom přiběhnout a bouchat. Ten týpek, vůbec to nebylo tím, že ses ukázal a šel si tam. Je to dost divné, je to prostě divný. Ale prostě chtějí, abyste se cítili dobře, nic divného na tom není. Ano, chtějí, abyste se cítili dobře, to je smutný prostě. Oni v dnešní době se vám bojí říct, že prostě jako třeba si nevyhrál, že třeba jako nejsi dokonalý. A ty to přeci nechceš prohrávat. No jo, ale dobrý prohrávat, abys potom měla lepší pocit, když vyhraješ. Ale to máš, když tam budeš mít ten super rare právě. A nevím, super rare je odpad, potom je epic, potom je mythic a pak je legendary. Dobře. Josef Ambush, haha, vítej. Jsou to dobří brawleři s hodně HP, já vím, proto si stěžuju, prostě mám špatného brawlera. Jsem střed, hazí to tam, ať nemusím já zabiju toho méďu debilního. Nemáš náboje, každý má 3, neumíš počítat. Jdu na ní, jo? Dobrý. Nemám náboje, víš co, sedu na ní, kde je, pojď sem! Já žiju s jedním HP. Dobrý, s jedním. Tak jsem měla... Utíkej. Proč ses otočila? Prostě to nemůžu ovládat, já chci dolů a kliknu doprava, že jo? A ty nemáš nikam klikat, ty jenom jezdíš furt ale prstem. Ale mě to nejde. Já to prostě neumím jenom jezdit. To ty prostě... klikáš, tak se nedivím, že potom ti to nefunguje, když klikneš dolů. Tak ale nemáš já to nechci jak držet furt. Musíš to držet ale furt. Ale to bolí.
Mé ruka. Pojď, dáme Rosek, máme 11, nemůžem prohrát. Drž se při trávě, až 12 neví, jo? Ale on jde do toho, to je blbec. One shot. Jdem doleva, jdem na ně, zbývají dva týmy, zbývá jeden člověk. Poslal na mě Méďu, Méďa se může jít vyspat. On už vyspanej vypadá. Au. Házej to tam, to je na dálku, já nemůžu jí fajtit. No, on je úplně blbá, proti čemu to zase hrajem. On tam naspawnoval tohodle. Au. Easy. Oh, tak, bože. Dobře no, to bylo zajímavý. Brehouse, děkuji, že jsem cute. A ty máš novou profilovku, mně to došlo. Jo, no, BR House má novou profilovku. Já jsem si říkala, že s ním je něco divného. A teď mi to došlo, on tam má jinou profilovku. Jinak lidi, pokud chcete, aby jsme si vás pamatovali lépe, tak doporučuju si nastavit profilovku. Ale nějakou jako unikátní. Třeba Tomáš Boss, ten s tím Discordem, nebo to je? Streamlabs. To je Streamlabs, a jo, to je Streamlabs. Toho už si třeba pamatuju díky tomu. Přesně. Ale když si dá někdo další Streamlabs, tak se kolik máme hodin? Výborně, ještě chvilku a dáme s vámi customky, v těch půl je pozdě, dáme to asi dřív, ale ještě uvidíme. Takže lidi, nebojte se, zachybujete hrát s náma, jdeme na to. Nechci zkusit ty ranked, jestli můžu, nebo myslíš, že to asi nepůjde se mnou, asi nepůjde. Tak, když prohráte jednou nebo dvakrát, tak jdete proti botům, já si taky myslím, že to tak je. Jo, takhle, to dává smysl. Milujem tvoje chodidla, děkujem. To bylo na mě. Taky miluju svá chodidla. To bylo na mě, vždycky že jo? Vždycky čuchám před spaním. Házej to tam. Prčic! Jsem tak špatnej! No, vyber to všechno, já tady nenechám dojít. Jo, tenhle hraje už dobře. Já vím. Dead. Je to tam? Dobře, já si tam střelím. To bylo dobré. Já jdu doleva udělat bordel, jsem viděl, že tak tam byla... Tak já jdu s tebou, jako já nebudu tady zase sama. Vždycky mě opustíš a já jsem smutná a chcípnu. No, já taky jsem skoro chcíplej, jako no? Protože tady ten brawler je úplně jeblej. No, samozřejmě, zase za to může brawler. Jo, ten najednavej díčky je šílený úplně. Slyšíme tě. Easy? Počkat, oni se... Oni se asi zabili navzájem. Easy, pojď, plátky, easy. Ty jsme tak dobrý, my nemusíme ani střílet na ty enemáky, oni umřou sami, jen tím, že existujeme v té hře. Ale vy hrajete pořád proti botům, hele, už se prosím vás domluvte, už jsme prosím vás 236 pohárků. Jako řekněte mi, někdo tady psal 50 pohárků, potom 100, potom 150, potom 200. Prosím vás, šetřete s těma botama. Samozřejmě, když vyhrajem, tak hrajem proti botům, když prohrajem, tak hrajem proti hráčům, já to chápu, no. Teď to řekl podle mě naopak. Ano, boti, když tam nemají ranky. Já třeba jsem ten rank taky dlouho neměl, že jo? No, hele, potom bude jednoduchý, až Akry dá rankedy. Tam to bude úplně jasný, že jo? Pojď ten míč zabít, no, ten míč je blej. Nemá náboje, má všechno vystřílený. Dobrý. Máme jenom 3, to není úplně ideální. Tak. Jinak míč, hraješ nejslabšího brawlera ve hře, míč? Tak ne, jsem myslela, že budem tam vpravo za nima, kamarádice. Tak jako můžem, no. Oh, pojď ho, to nemůže přežít. Pojď sem ty noobe, au, bne, co vyvádíš? Já jsem střelí kryt. A jak tě můžu kryt? Ne, dělal si zrovna, já jsem si prostě myslela, že to tam buď to už nedostřelí, nebo že časem půjde dozadu. Ale zase ten kopačák. A nechtěla jsem tě nechat samotný a proč tam zase jdeš sám a nepočkáš 3 sekundy prostě. Ty jsi blbec. Ver to, ne? Jde, tak si skvěl někam teda. Do třeba, do toho malýho třeba. Jako jsem v háji, že jo. Nejsi, teď jsou úplně noobové, nechoď tu míči. Jdeš doprava, za vteřinu jsem u tebe, hoď to tam, ať nemůže projít, jdu na něj, mám nesmrtelnost totiž. Jsem neměla náboj. Dole byl další. No, 10 sekund. No, jsme jezdy. poslední, jako dali jsme to na druhý místo. První asi nevidím úplně. A teď jo, když počkáš ty 3 sekundy prostě na mě. Ne, zase prostě na mě nepočká. Zabo, live, zabo, proč furt chceš nepočkat, když jsem byl přesně. Ale tak já jsem střílela, ale já mám 3 náboje. Když jsi začala utíkat. No, protože nechci být... Jdeš k němu. Protože tam byla ten humus, on se přibližoval. Škoda. Tam byl gasík. Bylo všechno špatně, ale máme druhý místo, to je furt win, to je v pohodě.
Vítám všechny nově příchozí, za chvilku budeme hrát s váma, takže si zahráme všichni proti všem. Jestli si chcete zahrát, tak doufám, že jste ready. Ahoj, jsem tu nová, už po třetí. Tak to už nejsem moc nová, ale. A teď vadí to? Ano, překrývaj se. Jo, takhle, tak nad tím jsem nepřemýšlela. Já se vždycky mám žízeň, chci se napít a mám tady tohle. Napiju se a zjistím, že mám furt žízeň. Jako, že mi to vlastně fakt nepomohlo. Já to nedávám vypít. Nechce někdo přijet a vypít to? Daruju primy, jsou fakt hnusný. Jsou všichni načatý a oslintaný, ale darujeme je. Chcete moje nebo forsely sliny? Doporučuju. Uděláme dražbu o tento prime. Pila z něj forsela, naplivala tam, ty vole, už toho potápníka tě, vidím až sem. Prosím tě, Jiřine. Takže kdo chce, prosím vás, forsely sliny, můžete začít sázet peníze. Já odcházím. Tak, jedem. Ty bys to fakt pil, Godlist, dobrovolně? Jsou lidi, kterým ty primy fakt chutnají, dobrovolně. A tak proč si nerozpustíš cukr ve vodě? A máš to levnější? Snow spíše, že tak to koupím hned. Vlevo bych šel. Střed bych nechodil. Střed? Tady. Jsou bedny? Jsou tam bedny. Ok, tak jdem. Hezky to bombarduješ mi. Au! Ah! Jestli tam někoho máš, já jsem daleko. Mám. Máš? Jdu tam. Já to se snažila schovat. On to vybere, co? To je prostě píčus. Sekund! 8! Pojď. To se nepovedlo, ale jako já jsem ho skoro měla prostě. Tak hlavně potřebuji, aby si teď stříhala na dálku na ně, protože oni mě budou tady ostřelovat do zítra. Dobrý, už jde na ně jiný tým. Dobře, skvěle. Jsem zase dead? Ano, proto jsi nedočla vůbec. Ale ono to zabíjí strašně rychle. Ano, na jeden hit tě to zabije. Ono mu stačí se strefit jednou. Ne jednou, všema, ty jsi do všech vešla. Sem. Ale oni jsou růžový. Mám ho! Neumírej, jdu tam, neumírej, žiješ? Jsem ho do kyseliny, já jsem doufala, že chýpne, žiju! Tak jdu, jsem ze spodem. Tady! Dobrý. Jdu tam! Pojď na něj! Házej to! Mám ho. Tak! On ho zabije, pojď si pro ty. Hazej to tam. Ať to můžu sebrat. Pojď! Máme je! Yes! To bylo hezký, co? Já nevěděl, co chci udělat, já jsem si taky jako to, co to je. Let's go! Ako si to stáhl na PC, prosím tě, musíš mít nějaký emulátor, emulátorů je hodně. Taky to cheatnul. Který ti emulujou tu Android. Na tvém počítači, nebo Apple? A pak to jenom stáhneš. Jo, přesně tak, takže se podívej, a emulátor Androidu, to stáhneš na PC a potom si tam můžeš nainstalovat cokoliv, co bys měl na telefonu. A vlastně teďkon asi už můžeš mít emulátor i Apple, ne? Víš, emulátor můžeš mít naprosto všeho, i Nintendo, i Apple, i PlayStationa. No jasný, ale co se týká třeba Apple, tak tam to znám jenom jako z hlediska vývojářského prostředí. Já nevím, jak dobrý to je třeba jako uživatelsky, jak dobrý jsou ty emulátory. Nevím, ale tak to je trošku zbytečná debata, když si myslím, že polovina lidí nechápe, co je emulátor. Hele, řekla jsem k tomu dvě věty. Někomu to něco mohlo dát, dál to dozebírat nebudu, to souhlasím. Tak, něco zajímají. Oni možná vrátí po dlouhé době boxy. Tam byly nějaký boxíky? Tak, dáme ještě pár her, ale dáme lidi 5 posledních her a jdeme hrát s váma, jo? Takže 5 posledních her, Forsela to dneska hraje úplně poprvý, tak schválně, jak bude rozehraná na vás, ještě dáme 5 posledních her a jdeme hrát s vámi. Takže jestli si chcete zahrát, vydržte, za chvilku se připojíte, jo? Adam, co pak má Akry natočit? Jestli myslíš, jak to udělal, tak prosím tě, na to už na internetu máš milion věcí. A vážně, krok 1. Vygooglit emulátor Android. A nemusíš googlit emulátor Android, můžeš vygooglit dokonce v češtině.
Jak stáhnout Brawl Stars na PC? Nebo. Samozřejmě anglicky je to lepší, že jo? How to play Brawl Stars on PC. A vyjede ti tisíce návodů a videí a obrázků a všeho. Takže já ti to rád někdy ukážu na Discordu, když tak doražte na můj Discord, ten je v popisku. Nezapomeňte dát like na stream, jestli se vám líbí a my jdeme hrát, ať nezdržujeme. Přesně tak, běž hrát, máme 5 her, já tady zkusím ještě odpověď do chatu. Zkusím takovou věc, pokud máte něco super důležitýho a chcete, aby jsme to fakt přečetli, tak nás označte, respektive napište zavináč akry1211. Zkusíme, jak vám to půjde, jo, uvidíme. Tak a jak se máte napojit, prosím vás, až udělám lobíčko, tak tady bude team kód, který napíšete do pluska. Tady dáte plusko a dáte, tady dole bude join by kód, jo? To je všechno, tam napíšete ten kód, jo? Tak jo, jdeme na to. Posledních 5 her. Páni, tady CzechPlays to zvládlo, označil nás, děkujeme. Vsadím chachel na čelo, co to znamená? Nevím, střed nechoď, tam jsou jenom... Já jdu doprava, ty jdi nahoru truhlu, jo? Vpravo nahoře, já jdu vpravo. Máme stejně čestek, jako je uprostřed a nic neriskujem. Až jí vemeš, pojď rychle ke mně dolů, prosím, a tady mám tu píču jednu. Dobře, jsem dead. Já to zabijím strašně dlouho. Jako já to mám na 5 hitů to mám. Oh shit. Jeho zabij, on tě bude hitovat na dálku. Nenech ho to sebrat, dáš mu to free. Ty jsi na běhla. Já nevím, tak prostě jsem se snažil mu to nedat free, že jo? No, tak místo toho jsme prohráli 4 hry zbývaj. Já si nemyslím, že s tím čempem chci chodit 1v1. Tenhle čemp je nejslabší obecně, takže ty s ním nechceš jakoby dělat nic moc a chceš co nejrychleji odevřít jiné čempy, takže asi tak. Můj strejda má Leona, Kristýnko, já jsem tu zprávu viděl, jenom jsem úplný začátečník v té hře a vůbec netuším, co to znamená, nevím, jak moc je to hustý, kolik peněz ho to stálo, kolik skillů, kolik hodin. Vůbec nevím. Ale co jsem tak pochopil, mít všechny brawlery, pokud Leon je brawler, tak mít všechny brawlery je docela základ. Takže každý hráč, který tu hru aspoň trošku hraje, tak má prakticky všechny brawlery, krom těch nových, co vždycky vyjdou, protože ty, co jsem pochopil, tak nejdou získat nějak hned. Ale myslím, že mít všechny brawlery je úplný základ. Já jsem viděl nějaký turnaje a tam všichni lidi mají všechny na max. To bych řekl, že je takový jako základ. A zkusíš najít Leona, není prostě Leon fakt nějaký ten novej třeba teďkon, který vyšel a proto je to právě cool. A jak poznám, že je novej? Já nevím, tak proč to řekla? Tam bude napsaný new, velkým písmenem new. No tak on by to chat napsal místo toho to zjišťovat. Dobře. Zbývají 4 hry a jdeme s váma, jo? Jinak Godless, my víme, že jsi koupil Getting Over It. My jsme to viděli na Discordu, fandíme ti, ale já jsem zvědavá, kdy napíšeš poprvý, že jsi to dohrál teda. Stepstar říká, jdou získat hned, tak vidíte. Takže prosím vás, řešte váš rank v rankedech, řešte kolik máte pohárků na vaší postavě, to jsou věci, které vám nikdo neveme, to jsou stylem vyhrané hry. Neřešte celkový počet pohárků, to nikoho nezajímá. A neřešte kolik postav máte, měli byste mít všechny, pokud tu hru myslíte aspoň trošku vážně. Tak jo, jdeme na to. Mě tady CzechPlays už píše, že jsem hezká, děkuji, a to si dneska tak fakt nepřipadám, takže děkuji. Tam byly kolik krásná uprostřed? Nevím. Ty jo, jenom 3D, jedno, fightnem ten spodek, pojď. Jo, ty jsi je vykurvila, ale zase podle mě jdem proti botům, jakmile jednou prohrajem, tak to je hrozně nefér, mě nebaví tyhle hry proti kreténům, já se tím nic nenaučím. Jdeme nahoru. To bylo easy, protože jdem proti botům, jak říkám. Ještě jeden tým. Mohla bych tě mít ve friendlistu, ale zrovna jsem zjistil, že friendlist je omezený, takže mít mě ve friendlistu, já už nebudu přijímat žádný friend requesty, moc se za to omlouvám. Já tam potom nemůžu přijmout lidi, kteří tam chci mít a znám je osobně, takže to je hrozně otravný, znám to z lolka. Takže za to se omlouvám. Tak, kde jsou? Zbývají 2 lidi. Vpravo. No, hází to na ně, dokonce level 0. Co dělá ten retard? Nevím, a kde má kamaráda, spíš mi řekni. Taky nevím, kde má kamaráda. Ty tady byl doslova solo. Hej, ale tak ať mě netrolí ty boti. Já nevím, proč nám to dává prostě hru proti botům, aby jsme si nepřipadali, že jsme úplně zbyteční lamy. A tak se nebudu připadat, tak ta hra vlevo, to tamhle respawnula. Jo. Yeah. Super, takže oni byli každý na druhé straně. Jo, dává smysl, co? No, krásné, dobrá hra proti botům, zbývají 3 hry a jdeme hrát s váma lidi. Tak to bylo smutný.
Jdeme dál, co se dá dělat. To bylo proti botům, to se nejde radovat, to je prostě nuda. Tier 14, 263 pohárků na mé postavě. Forsel má podle mě úplně boti stejně. Boti jsou nejde brovku, ale teď jsou úplně stupidní. Jdeme rychle. Tři hry a jdeme hrát s váma lidi, jo? Becky píše, čusky, vítej Becky, čau. Leon není nový, ten je ve hře skoro od začátku. Jasán. V jakém si klubu? V žádném, udělám svůj klub, ale zatím nejsem v žádném. Já budeme mít klubík. Udělám Mickeyho klubík. Pojď do toho středu. Utíkej dolů, moje chyba. Ty dvě bedny zatím připrav, až se já respawnu. Už stačí jenom jednou tam hodit, jo? Ne, jo? Aha, ono to dotíká. Ty si to nikdy nepočítáš. Tak já pojď nevím, to sebrat. Já nevím, jak to tíká, jsi už? Jsi? Ano, seber to, doprava bedna. To vyhrajeme ještě, neboj, pojď doprava, ty týmy se vystřílej, to je v klidu. Jenom blbý bude, jestli ten jeden přežije třeba z 15. Co to je, kdo tam je? Jsi tam hodně. Já říkal vpravo bedna. Já vím, ale já jdu dobrý, pomalu. Tak pojď, házej to tam. Házej to do toho středu, já tam nevidím. Já tam jdu na ně. Hezky. Jdem střed. A do prdela. Já ti utek. Mm-hmm. Já jsem ho zabil, to nevadí. Já zabiju i tohle, zabiju tak i tohle. Tak to vyrvá na tebe. Jedna ve jedná, kry, pojď. To je. Nevadí. Já tě respawnu, to je v pohodě, Já to hrozně postral, sorry. Vidíš ho, že jo? Ano. Má víc životu jak ty, protože si healuje rychle, že má už i kamaráda. Já jdu zabít toho kamaráda. Dead. Pojď na něj. Hezky. Tak jo, to bylo docela dobrý. Poslední dvě hry lidi a jdeme s váma. Plácni, to bylo dobré. To byla hezky povedená hra. Jo, Godlic, vůbec nemáš za co za pomoc s monitorem. Myslím, že ti tam hlavně pomohli kluky teda na Discordu. Já si myslím, udělala první zprávu takový základ. Vážně, jako si nevybírejte monitor podle velikosti. Velikost není důležitá. Důležitá je kvalita. A potom kluci tam dodali zbytek. Brhaus, good job, hej, ono to, ho to fakt baví. Brhaus, tady se zahraj s náma tuhle hru. Kdy si to najistavuješ? Ježiš, teď hrajem proti dobrým. Jak jsi to poznal? Protože tam mají ty rankedy, jdem nahoru, jo, není tam moc beden, já jdu dolů, vem ty dvě nahoře. Prosím tě, ale nahoru. Ale on šel na mě, že jo? On se přibližuje. Já tam jdu, já nemám náboje, házej to tam, ať se nemůže přiblížit. No, házej to tam. Dobrý. Co tam nahoře, na dálku? Ty? Skovej se za ty zdi, ať nemůže se předtím. Já ho zabiju, jo? To bylo close. Nahoře ty bedny si vzala? Jsem vzala teďko, no. Dobře, tak jdem doleva já někam. Já ti věřila, že ho zabiješ. No, jako musím říct. A možná jsem neměla, co? Tahle postava se mi fakt nelíbí. Hele, poslední tým, protože zabijí, dokud nemají nic. Pojď na ně, jdeme. Oh, fucking hell, tak to tam házej a zkus přežít. Házej to za sebe a jdi trochu doleva, jdeš do rohu. To je úplně nejhorší, co přece můžeš udělat, jít do rohu. Jdi trochu doleva, jsem říkal. Tak, jdi do toho křeví, ať mě respawneš v tom křeví, nevylejzej. A běž doprava se sklad za zeď a házej to přes zeď, já tam jdu na ně. Házej to tam. A kurva! Jsem čekal, že je trefíš aspoň jedním hitem, no když je netrefíš. No, mně to nepřišlo, to nevadí. Teď tam naběhla zase no, přes tu zeď. Protože jsem jako sorry, nevadí, druhý místo je dobrý. Cípla. Druhý tak místo jsem je dobrý. Zkusila projít dolů. Lidi, poslední hra mezi námi dvěmi. Potom uděláme friendly battle a všichni se budete moct přidat, jo? Budeme to střídat, aby si všichni zahráli a jdeme na to. Konec kecání, ať si můžou lidi zahrát. A Kri, nechceš někdy udělat hodnocení setupů? Já si myslím, že kdyby si jich poslalo hodně, tak teoreticky proč ne, ale zároveň většinou to lidi jako hodnotí vizuálně. Nevím. Nevím, jestli by to bylo zajímavý. A myslím si, že my to neplánujeme, ale třeba někdy to vznikne, když to napíše víc lidí, když se někdy připomeneš. Když budeme mít koho hodnotit, teď můžu hodnotit Akrie tak maximálně. To ti budu připomínat, že velikost není důležitá, ale je to tak, tak já lidi, který znám, který mají nejnadupanější komp, jako je setík, nebo který mám já, že jo, tohle stálo 102 000, setík má ještě mnohem dražší, ten má asi za 135 nebo něco takového. Tak to jsou lidi, kteří nemají potřebu to někam posílat a machrovat s tím, že jo. Takže ono je těžký hodnotit setupy, když sám doma máš jeden z nejlepších setupů a znáš lidi, kteří mají fakt dobrý setupy, ale potom ti někdo pošle nějaký hovno, který jenom bliká jak vánoční stromeček. Au. A ani neví, co v tom ty týpci mají, jo. Hlavně, že to svítí, pičo. Hlavně třeba, aby klávesnice svítila, když se tam ale, a to jde?
jako já si myslím, že tím setupem, co myslel, nemyslel jenom počítač, ale myslel tím celou klidně jako roh, místnost, světýlka, židličky, monitory. Jdeme poslední hru radši, teď zase půjdem proti botům, takže to bude mega oprus. Pojď fightnout střed, já se nudím, nejde proti botům. Já jsem klubu, kde je taky youtuber, no paráda, je to český youtuber? Mohli bychom udělat youtuber wars. Nevím, jestli to existuje. A nevím, jak by to fungovalo. Mám ho hajzla. Super. Potřebuji, abys to clearnula, dobré, dobré. Zabohu, teď nemá nic. Já jsem se netrefila. A za to já nemůžu potom. Ale já ti nudikom si to můžeš. Říkám ti tu něco. Betru tam máš a ty jes. No tak to seber, seber to, seber to. No to nemůže sebrat, má nula, dobře? Tak ne. Tam nahoře fajtili, že jo. Naběhni tam, respawní mě, jdu na něj, jo. Jdu na něj, jdu na něj. On nebude dávat pozor, že jsem respawnutej. A blbe. Okrát on má 6, jo. Seber si to, seber si to. Vždycky utíkáš pryč. No protože se ho bojím. Ten na hovno, jak tu abilitu nemůžu zastavit, tak jsem v hrozný nevýhodě. To by bylo tak snadný mít odevřený všechny věci, jako mají tyhle kreténi, proti kterým hrajem. To by bylo tak snadný, kdybych měl odevřený ty ability, jako mají ty borci. A tak to budeš mít. No, budu no, za dalších 50 dní hraní, kdy budu poslouchat, jak jsem špatnej. Jsi špatnej. Nevadí, lidi, jdeme hrát s váma, jste ready? Je to tak. Může se připojit úplně každej, nikdo mi neposílejte pozvánku do hry, nikdo mi neposílejte pozvánku do hry, já vám ukážu, jak se připojit. Kliknete na to plusko a napíšete tady join by code, je tam kód, na který když kliknete, tak dáte join by code a přestan se připojíte, OK? Takže jste ready? Já jediný, koho si přidám, tak je teda Forsela, což by bylo fajn, kdyby Forsela nepodcházela. Já jsem nutně potřeba otevřít okno, víš, jak mě bolí hlava teďkon. To je jako neskutečný tady, tak, ale... Tak, jdi do friend a hlavně si mě přidej ty, ty jsi jediná beer house, on to nainstaloval. Tak mu to přijmi. Beer houseovi to přijmu. A ty mi tady pošli IDčko, rychle. Kde to je? Friends? Ježiši, to je úplně neintuitivní. Tady, přidat. Tak, Forsela je jediná, koho pozvu do té hry ručně, protože potřebuji, aby ona hrála, že jo? Co dělám špatně? Tenhle ID. Hlavně jsem byl tady řekl asi 20krát. Když tam napíšu akry 12, musíš mít gadget, no, já vím, já na ní nemám peníze, já bych si ji hrozně rád koupil, víš, jak bych byl silnej. Ale... ale budeš mi to vypínat? Já tam nevidím, že já jo? Já jsem že už to obsala dávno. Nevidím, to trvá dlouho. I ty tam nemám osmičku zase. V, G, 8, L, Y, pomalu. Y, P, Y. Dvě Y. Q třeba. L, os, Q, Y, Y, P, Y, Q. L, Y, Y. Tam mám? Máš? Co řveš? Tady upfront, já tam nevidím dvakrát. To jsi špatně. Já tě nevidím. To je rozbitý nějaký. Není. Je? Napiš tam to moje. Je Forsela. No teď to se to nerefreshnulo. Jak přijmi, teď já jsem ti poslal pozvánku. Ty jsi to udělal blbě. Tak. Tak jo lidi, jdeme na to. Jú, co to je? Netuším. To bylo jdeme dobrý. Na to. Takže jste ready. Nedáme duo, dáme solo. A nedám tuhle mapu, tahle mapa je rakovina, dáme jinou mapu. Je to tiskací, to by myslím, že nemělo vadit. Tak a všichni se můžete připojovat, já najdu Game Forsela. Všichni se připojíte, tady máte kód. Tady máte kód, můžete se připojovat. Kluci, já nevím, kolikrát mám říct, že nikoho nebudu invovat. Všichni máte blok, kdo pošle prostě. Já nevím, kolikrát to mám říct, já to řeknu 20krát a vy to tam prostě spamujete. Jako budete pomalí, nezahrajete si, vaše chyba. Tak jo, nevadí. Zbytek jede, už je napojený. Čekáme na posledního člověka, máme to, jsme ready. Jsme všichni za? I am ready, let's go. A já si můžu konečně vyzkoušet bula s tím, že to můžu cancelnout. Tady jsou všechny věci, nebo jak to funguje? Jo. Já musíš kliknout tady na to. Jo, počkej, já to musím dát cancel, prosím tě. Tak. Ok, já si můžu aha, ale champy mám jenom svoje. Co to mám? Supercharge? Mně to je jedno, já to zatím nechám takhle. Jak to, že mám super gear, to jsem nikdy neviděl, co to je? Co to je? Charge je 10x rychleji, to je docela dobrý. To je hodně dobrý, co to je? To je zajímavý. Jiná mapa, jo, přepnu mapu ještě, sorry, sorry. A proč tady je špatná? Já jenom vybírám abilitky. Mě strašně bolí záda z toho, já se jdu tady protáhnout, mě fakt nemůžu dneska. Ten stream je náročný, lidi streamovat je náročný.
Tak jo, jdeme na to. A změnit mapu, přesně tak, tahle mapa je Cancer, tahle byla ne, docela dobrá. A se podívám, jestli jsem nezablbou. Jo, ta byla fun, dáme tuhle. Tak jo. Lidi, dáme 3 hry, pokud jste se nestihli připojit, nezoufejte. Po 3 hrách tohle lobby smažu a založím nové, takže všichni budou mít možnost se připojit znova, jo? Nikdo nemá výhody, nikoho nezvu, nikdo nemá nevýhody. Tady to je všechno spravedlivý, nemůžete mi poslat donate za to, abych vás pozval do hry, máte prostě smůlu. Ready, Stepstar, jdem na to. Stepstar, jak to, že nejsi ready? A Kubajs, lidi, kluci, co děláte? No vida, Kubajs jede, už jedeme všichni, jdeme na to. Tak jedem. Hodně štěstí všem. Jdeme na věc. Já budu hrát taktiku, schovej se. To hrajou všichni. Vždycky na tebe vyblejou ze křeví prostě. A, už je tady, kaktus. Ti to říkám. Já jsem dead. Nevím, jak se vám připojit, ukážeme ti to potom znova. Já jsem to sice ukazoval. A to by je Jirka Šikulka, takže na druhou stranu. To je Jirka Šikulka, aha. No offense. Ale máme už jenom takový zkušenosti s tebou, že většinou píšeš zvláštní jako věci. Prostě jsi troll. Komunita ever. My nejsme toxic. Mě zabil kaktus, já za to nemůžu. Co bylo toxic, prosím tě? Au. Ta sniperka střílí brokovnicí. Tak kde jste schovaný zase? Ty vole, zalezlý bůh ví kde. No. Oh shit. Ty máš, to je kaktus, ten zabil myslím mě. To je pan Michal. Protože oni kempí a dělají celou hru tohle, potom je celá hra, vždycky počkají, až někdo se začne vraždit a třetí přiběhne a zabije oba, že jo? A tak jako zase, víš co, IQ. Já jsem zrovna nebyl na streamu, ne, ale v pohodě, potom ti to ukážeme. Zapni si zatím hru, připrav si ji, my teďkon dohrajeme 3 kola a potom vlastně si dáš. A nebo Jiříku, já mám lepší nápad, je tady 60 lidí, kteří mají mozek a ten stream si vrátí, tak kvůli tobě 60 lidí to zvládne, ale já ten stream pauznu a ukážu ti znova, jak to udělat, protože já nevím, co s těma lidma dneska je. To je normální, 60 lidí to zvládne, ale Jiřík to potřebuje specificky ukázat, Jiříku. Já není specificky, jdeme na to, zbývají 2 hry, uděláme nové lobíčko, jo? Jdeme na to. Dělal jsem úkoly, tak my se všichni posedem tady, let's go. On si dělal úkoly. Jirko, já si nejsem takový jistý, jestli to je ten troll nebo ne například. Teď mi došlo, že to možná někdo jiný. Jedno, jedem. Tak. Ne, nemám žádný truhly kolem sebe. Tohle je špatná mapa, tak já budu měnit i mapy, jo? Jak se to canceluje? Já nevím. Ahoj Honza, vítej. Jak se to... To by bylo tak easy. Já nevěděl, jak se to canceluje, já myslel, že to mám na CTRL, čekejte. CTRL, proč to nešlo cancelnout? Nevím. To mám na CTRL, proč to nešlo cancelnout do prdele práce? Chceš to ještě vyzkoušet. Fucking hell. Musíš se to ještě naučit. Kolik máš trofejí? Měl nějakých 1120 nějak tak, no. Vítejte lidi, vítejte! Hele, dáme poslední hru a potom si můžete zahrát s náma. Vždycky hrajeme 3 hry s diváky a potom se založí nové lobíčko, jo? Kde jsou moderátoři? Jeden je tady a Michal, upřímně nevím, protože já jsem myslela, že... Michal říká, že v autě před 2 hodinama byl v autě, stěžoval si, že stream začal moc brzo, což nechápu. Ale teď už je 8, ale tak nevadí. Možná prostě v zácpě, nebo bůh ví, co se stalo. Zároveň já vím, že třeba Michal teďko nějaký řešil problémy, tak možná prostě mu to jenom nevyšlo. Takže dneska buďte hodní, my vám věříme, že moderátora nepotřebujeme. Te se zabili navzájem, kdo vyhrál? Já nevím, kdo vyhrál, ale já jsem nejhorší, jsem 8, kolikrát asi? Ty jsi to lívla. Já jsem to lívla. Ty jsi to lívla. Jak dobrá asi jsem byla teda.
Tak jo, poslední hra, uděláme nové lobíčko. Hodně štěstí všem lidi, hodně štěstí všem. Tohle je poslední hra, bude nové lobíčko. Tenhle charakter mi vůbec nevyhovuje, protože mi vůbec nejde. Jakže to funguje? Bull can interrupt his super. With massive stone. Proč mi to nefungovalo? Musím zjistit, jak to funguje. Akria byl ještě horší, hele. Ale já bych to zabil a tam měl dobrý duel. Já jsem spokojený s tím, jak jsem to zahrál. Fakt jsem to zahrál dobře, ale prostě nikdy jsem tu abilitu nepoužil, tak ji neumím použít, že jo? Takže jsem nasranej na sebe. Kubaj, sredy, kostí, kredy, pojďte, jedem. Jo, Godlis už brzo dostane mod a ten mi tady pomáhá jak svině. Kubajskik, někdo se může připojit jinej. Tady máte kód, někdo se připojíte jinej. No, někdo připojil, už je tady. Jdeme na to, lidi. Všichni ready. Jak jsi vybral mody, takže mě zná 8 let, tak si řekl, budu mod. Michala znáš taky třeba 5, ne? Já už vlastně nevím, jak dlouho ho znám. Problém mám, já jsem nad tím nedávno přemýšlela u Michala. Já nevím, kde jako... Aha! Kde jsi ho potkal. On mi zakázal použít ten spell. Aha! Už chápu. No nicméně lidi, teď se soustředíme na hru, jdeme hrát. Michal, pojď ready, už jsi ready, paráda. Co jsi vybral za mapu, nechal se stejnou? No teď jsem říkal, že vždycky na tu jednu hru s těma diváky jo. Se dá jedna mapa. Tak hodně štěstí všem, jdeme na to. Všichni tady mají nějaký velký rank, to mám velkou radost, že mám spoustu šancí vyhrát. A on... Já vážně mám na této špatnou postavu, jako nejhorší postavu, co můžu mít. Prostě já jdu, jak jsem na ten range, tak prostě tady křoví, na mě vyskočí, 2 hity, jsem dead a nemůžu nic. Ahoj, můžu potom hrát s vámi, určitě můžete všichni, respektive teď to máme nastavený tak, že zapneme nový lobby, je tam kód, takže si připravte hned telefony a dávat plusko a přidávat se. Ten kód tam zadáte. Naběhnu mu do zacledu. A takže nám... Mám s tím stará, no. Jo! Akry má radost, konečně něco dělá. Tyhle, Akry to zahrál jak bůh konečně. Já mám mega radost, let's go. Jo, vyhrál! Vyhrál jsem! To je poprvé, co jsem vyhrál! O můj bože! Let's go! Ty krávo, já to tam vykosil. Akry je první win proti divákům. Ano, můj první win proti divákům. Ty krávo. Já měla 10. Ty krávo, nice. Znamená, ty jsi desátá, já první, ty jsi byla poslední. Porcela byla poslední, já jsem byl první. My tady děláme prostě, ty děláš ten skill, aby tě obdivovali a já jsem tady, aby si nepřipadali špatně, že jsou nejhorší. Doslova takhle to máme rozdělené. A to jsem myslel, že největší radost budu mít z toho, že jsem tam byl stepstára. A já vyhraju lobby. Jaká je níta? Já nevím, musíš je vyzkoušet. Je to jediná, kterou můžu odemknout. Kde? Aha, no, já na to nemám peníze. Ne, to musíš počkat, to neřeš, to se teď odemyká tobě. Jo, dobře. Vem si Shelly, na ty je lepší určitě než tenhle. Lidi, zakládáme nové lobíčko, pokud se chcete připojit, stačí kliknout na plus, dáte join with kód a sem napíšete kód, který vám teď řeknu. Jste ready? Jste ready? Jo, jsme. Já první invnu Forcelu. Nikdo mi prosím vás neposílejte invity do hry, jinak dostanete blok, je to hrozně otravný a chci, aby to bylo spravedlivý. Takže kdo napíše nejrychleji, tak ten si může zahrát. Já tady zatím invnu Forcelu, ať to máme hotové. A hned potom vám to ukážu a jdeme na to. Takže, kde mám Forcelu? Ty jsi ve hře, lívní. Jo. Já zase nevím, jak to lívnout. Pravo nahoře, lív. Jako, co si myslím o hře zrovna, Nedvák napsal, to se hodí. Za mě ten gameplay jako takovej, jo, 2-minutový oddych, takhle na streamu, když jako to jedeme tak za sebou, tak je to docela náročný. Se to nezdá. Ale já jsem fakt úplně nahypovaná a vlastně nepřestáváte, furt jedete. Takže docela jako je to náročný. Mně se to líbí, věřím, že když to hrajete normálně, tak je to docela chill, prostě oddech do auta, kamkoliv, prostě oddech. Tak jsme fůli a měním mapu. Vůbec se mi nelíbí to UI, nebo prostě to rozhraní, já nevím kam kliknout, já zapnu hru a čekám, že mi to dá na výběr možnosti a místo toho já jsem ve hře.
Jo, takže to se mi úplně nelíbí, není to pro mě intuitivní, ale to se naučím. Vybrala jsi ability? Ty ne. Tady celou dobu mluvíš, já jsem fakt čekal, nevím, že... co s tím, a nechci to řešit teďko. Dobrá, jdeme na to. Jako pro mě, já chci zjistit, co dělá a vůbec co to je za čempa, co se mám očekávat. Becky, proč mi píšeš plz, neumím hrát plz, číslo, opiš, vykřičník, já nejsem otrok, já nebudu dělat to, co vy říkáte, to jako... Chápeš, já tady mám nějaký program, program na stream, který tady mám. A hele, jestli se ti ten program nelíbí, tak tady nemusíš být, já se to snažím udělat co nejzajímavější pro vás. Tak doufám, že to tak dělám dobře, vypadá, že jo, spousta lidí se baví. Chtěl přidat, prosím tě, ten kód je jeho ID. Chtěl tě mít do friendů. Tak, do friendů si nikoho přidávat nebudu, máme tady teď 50 lidí, takže děkuju moc za to lidi. Jinak do friendů si přidávat nikoho nebudu, protože mám už plný friend list, jo, takže říkal jsem to tady před chvílí, vy jste tady nebyli, jdeme na to, jo. Dejte ready, šup, Beerhouse, on si on taky kouká ty ability, on to stih. Beerhouse bude hrát taky. A Beerhouse šel tryhardit, hej, já se těším, až to klukům napíšu v chatu. Mám to rozmazaný, tak máš nastavenou špatnou kvalitu streamu. A nebo špatný internet. Ano, 200 lidí jenom ve friend listu může být, je to tak. A jde Zozo do hajzlu, co tu dělá? Co dělá ten Zozo? Hej, mě tady prostě snipujou, stream snipeři. Au, ty feed, tak já jsem to břenu. Porcela dead? Hele, Zozo. To fakt jako nejde. Zozo free kill. A čo máš ve frontech a jsou to diváci? Cože? Co s tím, čo máš? No, ty co má ve frontech, tak prostě je tam zatím má. Au! Pak se když tak odeberáš, bude potřebovat místo, takže to je jakoby nefér, že už si nějaký lidi přidal, tak stává se. Oni naopak můžou být rádi, to budeme řešit potom. Zase ty friendi nejsou super důležitý, já si nemyslím, že to bude ve stylu, že Akry si to zapne a bude s váma hrát během dne. Myslím si, že většinou bude hrát hlavně tady na streamu a bude tryhardy, takže se nemusíte bát, že když nemáte Akry ve friendech, takže o něco přijdete. Je tady pro vás, je tady na Discordu, je tady na streamu, takže... Úplně chill. Tak. Akorát tady nervák pláče, že se ho nikdy neodebereš, že? Uvidíme nerváku podle toho, jak budeš zlobit. Uvidíme podle toho, jak moc budeš zlobit, no. Stepstar zase hraje tady toho Šulína a ten je na blízko úplně šílený, ale on je na nejvíc blízko, ale dává na nejvíc damage. Co to je za dinosaura? Já nevím, ale dává úplně mega damage, ale je jenom na blízko. Vypadá, že to je asi nejvíc close range charakter ve hře. Okay. Vypadá jak nějaký... Vidíš to? Fíha. Ale nemusíš s ním mířit, jako to doporučuji. Jako k němu ani jako fakt nechceš přijít a co děláš s ním jako ty, jako no, tvoje stačí, postava? No stačí, abys k němu nepřijít, no já nevím. Moje postava nevím, jako. To je ten problém. Hele. Prostě, chápeš a to? A není. Já tu postavu jako nechápu, no třeba. Jo no. Okay. Já a zlobit, nerváku zlobí. Ty trolíš! Počkej, on má ultimát, on se oživí, chápeš to ještě? Chápeš to? Sedmej, co ty? 9. Ha? Ne. To byla první hra, že jo? Ano. Zbývají dvě hry a uděláme nové lobíčko. Lidi, pokud jste si teď nezahráli, nezoufejte, můžete si zahrát další hru. Dejte ready a jdeme na to. Jiná mapa, tyhle dvě, co byly, jsou nejhorší. Godlis, až dohrajeme tohle, tak bude zase jiná mapa. Vždycky budeme hrát jednu mapu, ty hry. Dávám kód a nejde to. No, protože je plný lobíčko. Přesně tak. Lidi, prosím vás, vidíte 10 hráčů, více tam nevejde. Prosím vás. Mě udivuje, že koukáte na ten stream, vidíte to, co vidím já, jo. Vidíte ty lidi tady, tu hru asi nehrajete poprvý, jo, takže... Oni nehrajou tady ty battle, tady ty friendly battle podle mě nehrajou. Je úplně jedno, co podle, jako... Taky tě střelím. Už. Ty krávo, uprostřed je to šťavná. To je nějaký, to vypadá... Jako Hunger Games, ten první díl, jak se tam spawnuli a všichni se šli zabít. Uprostřed to vypadá šťavnatě, ten kdo to vybere uprostřed, tak bude mít hodně velký, jako... Co to je, kurva? Já nedávám damage tomu! To je v háji, tady ten champ je ještě horší, než jsem to. Ne, je lepší, ale...
Já myslel, že jsem na blízko. A asi nejsem. Jste ze mě ještě srandu. Běž pryč, Game Champion. Já tě vidím, no. Já tě vidím, Champion, no. Tak jedem, jedem. Schválně, zbývají 4 lidi, zbývá kctýtka, jako, asi to sečte. Já to vážně budu hrát, takže se schovám do křoví a kdo mě najde, vyhraje cenu. Undead Killer. Kdo najde postelu, tak prostě vyhrál tu hru. Budem hrát na schovku. Undead Killer, nějaká kočička, nebo co to je? Podle mě se dočte jako kočička. Vždycky. Kci, osu, něco. Undead Killer je nějaký dobrý, jak to natajmoval ty jumpy. Ty krása, jak natajmoval ty jumpy, ne? To bylo hustý, to bylo hodně hustý. Tak. Já nevím, jestli na Becky mluvím čínsky, nebo čemu nerozumí. A ty to psal už před... Nevím, nevím. Co pak Stepstar... Stepstar prohrává, tak se mu to asi nelíbí. Stepstar prohrává. Co to kruci bylo? Undead Killer tady všechny rektí úplně strašně. No. A Stepstar je dead? On neumřel. Jak to? No, že... protože má, když jsem to říkal předtím... On má ten revive. A stejně ale umřel. Ty krávo, ten Undead Killer je nějaký najete. Já jsem devátý. Já byla pátý, protože jsem prostě se jako... Poslední kolo a bude nové lobíčko, jo? Pojďte na to, poslední kolo. Jo, jo. Já si jdu hrát na Vardu, jo? Shelly Counter, aha. Já jsem Undead Killer, ty ve snou nás rektí. Ty kráso. Ten týpek asi má něco nahráno. Můžu se podívat na profil? Počkej, já dám cancel, podíváme se na profil, co má nahráno. Sice 2000, to prej není tolik, co jsem slyšel. Ne. To je docela průměr. To přijde docela dost. Victory, duo victory, 3v3 victory, 12 victory. První ještě jedna. Tak, I am ready, čekáme na tebe, čekáme na Zozo, čekáme na Stepstara, ten tam dělá nějaký strašně velký strategie, úplně to vidím. Proč máš nejvíc Sandy, lol? To bylo asi na toho člověka, co tam hrál proti němu. Nevím, nevím, ale jdeme na to. Poslední hra, uděláme nové lobby, tak vy, co jste si nezahráli, nezoufejte, můžete si zahrát další. A jdeme na to. Game for Zela. Já jsem chtěla hrát Vardu tuhle hru. Nech mě být Vardou. To zní nudně. Zní, ale nic jiného neumím. Tak jo. Au? Jsem Varda, hledejte Forcelu. Já myslím, že to nikoho nebaví, tohle. I doslova. Tohle to nebaví. O, Stepstar, hello dear. Stepstare? A tak proto tam je ta zóna, že jo? Stepstare? Aby si au! Tohle... Táhni! Pomoc! Tak to cheatujete! Jste se na mě spikli! Je to tak. Čo je Varda? Vy nehráte League of Legends, nebo Dotu, nebo jakoukoliv MOBA hru, co? To je ta ultina, ty už si musela mít taky dávno. Neměla jsem jí. Já bych jí zmáčkla, ne? Dobře, dobře. Zozo umře! Ty, kde žije? To prolítlo skrz něj. Zozo je dead! Máš prý radši kočky nebo psy? Hele, asi psy. Hodný pejsek. Hodný pejsek, přesně je může říkat good boy a podobně. Kočka se na tebe vysede, tý to je jedno. A kočka, když je hladová, tak si ho majitele i klidně sežere, jo? Ale pes to neudělá. Co prosím? No. Cože? Kdyby kočka hladověla, tak místo toho, aby umřela, tak tě sežere. Ne, když jsi mrtvej, jako. Když umřeš, tak tě kočka klidně normálně sežere jak maso. To tak pes nikdy neudělá. Není to, že je chytrá? Nevím. Já budu mít otázku. A já nevím, jestli to můžu říkat. Asi jo. Kdyby si byl zavřený v místnosti a umřel ten pejsek, ty bys ho nesněl? Jasně, že jo. Tak vidíš. No tak vidíš, jo. Prostě. Legendary se s tím nesere. Tam ustřelil půl mapy. Bývá Legendary Champion. Ale Legendary nechci se hýbat? To má vymyšlené. Já si nemyslím, že to má vymyšlené. Já myslím, že Legendary trošku to podcenil. Přecenil své síly. Undead to...
ty. On myslel, že se vyzabijí podle mě navzájem, ale jakož vybrali si tebe. Jsem desátý, to byla poslední hra? To byla poslední hra, takže teď jdeme nový lobby. Jdeme nové lobíčko. Takže lidi, zakládám nové lobby, jestli nevíte, tak se připojit, klikněte na plusko, dáte join with code a tady dáte ten kód, jo? Jdeme. Přesně tak, takže join with code. Nikdo mi neposílejte pozvánku, jinak máte blok. A ten kód uvidíte za chvíli, teď je vpravo nahoře. Já prvně musím inu hlavně tebe, tak to tak rychle nehypuj. Tady si. Já nevím, blok. Spiska blok, já se musím odebrat, už mě serou. Takže spiska. Já nevím, kolikrát to mám říct a dělá to každý kolo. Kde ho mám? Ale víš, že tady tím se právě připravíš o ten pokus. Spiska. Rimu. S náma hrát, kdo byl ten druhej? Já nevím. Nevím. Respektive, vy takhle zneužíváte toho, že si vás Akry do těch friendů nakonec přidal? Tak. Místo toho, abyste fakt ten kód napsali, protože teď to nestihnete. Chápete, proč furt jiný kódy? Protože se to generuje. A to každý lobby má jiný kód. Představ si, že někdo jiný na jiný polokoule. Becky, dej si mute, ty vole. Ty krávo. Ježiši. Takže hrajeme Game for Sale Champion Stepstar Kuba CZ pro kostík Legendary kočička, asi to bude. Ververka. Ververka. Ronaldo. Veronika, úplně, já to cítím. Hej, BTB a Akry dva týpci poslední hru týmovali. Neutočili na sebe, prostě se znají. Jero. Jaký Stepstar jména nebudou už hrát další hry? Jak se jmenovali? Jestli jsou v lobby, tak mají kick teď. Jak se jmenovali? Hej, jestli budete týmovat, tak nebudete hrát s náma. Jdeme další hru, let's go. Jo, mapa, změna mapy, sorry. Takže teď jsme hráli tudle, tak vyzkoušíme třeba tudle. Jdeme na to! Já se fakt do té party nedostanu, musíš být nejrychlejší. Je to spravedlivý pro všechny, kdo nejrychleji píše, ten se tam dostane. Nic složitýho v tom není. Je to spravedlivý, nikdo nemá nevýhodu, nikdo nemá výhodu, jo? Je to jenom na vás. Zozo a kočička. Tak jestli to uvidím ještě jednou, tak mají kick, do teďka to nevěděli, jo? Ale fakt mě nenapadne, že by to někdo dělal, jste fakt divný. Ale tam Zozo teďko není, je tam jenom kočička. Hej, ale ty máš pravdu, já nevím, jak se pozná, že člověk týmuje, ale Zozo za mnou běhal celou hru a jenom se točil dokola a běhal za mnou, furt. Takže Zozo tam byl v té hře asi, aby nás všechny sral a jenom trolil. Tak možná za to nemůže kočička, že jo? Proto takže kočička za to nemůže, ano. Unáhlený záběry. Za to může Zozo tam trolil. Uvidíme, dej ready. Máme ready, čekáme jdeme na to. Tebe, čekáme na tebe. Akry na 800 plus trofy týmuje každej a ano, točení znamená týmování. Já bych ty lidi tak rychle odnaučil, já bych se točil taky a potom bych je zabil insta, jakmile by se dostali ke mně, kámo. Já bych je to tak odnaučil. Díky. Au. Začínáš být otravnej, Veverko. A do prdele. Já jsem uprostřed! Mám aspoň jeden kill, víc toho už nedostanu, jo, já žiju, nechte mě být! Já tady byl mezi 50 hráčem a to si nezasloužím! Nechte mě být! Jsem už asi na telefon, už se ti asi vybíjí. Chci podívat, kolik máš procent. 1%? Se ti to nevybije za ty 2 hodiny? Nevybije se ti to, Akry. Au! Au! Já budu potom potřebovat odemknout ten telefon, ale to není problém teďko, Akry umírá. Jako ta jedna hra z tobe zničil se o první, ale od té doby jako na těch někdo.
Já myslím, že máš malinkou nevýhodu, že jsi streamer. Já myslím, že všichni jdou po mně, to je trošku nefér, ale i tak jsem skončil čtvrtý. Čempion tady úplně nepřežije dlouho. Čempion to úplně nevymyslel. I když on má tady ten skok, dobrý. Ultimátku. On je chytrej, my kecáme blbosti, teď se nám tref, čempion, musíš se trefit do toho. Má sniperku, no. Jako do té trávy úplně nechce, no, čempion. Ježi, on to minul. On to minul, Legendary vyhrál. Umřel. Tak jo. To byla první hra, zbývají dvě hry. Hej, Tomáš. Tak. Je, mi se to zapne celý znova, takže mě možná budeš muset pozvat. Tak, dobrý, musíme počkat, jsem tam. Porcela tam je? Jdeme na to. Tak jo, lidi, dávejte ready, teďko dáváme teda druhou. Teprv. Ne, jo, druhou. Druhou, ano, teď je teprve druhá hra, jdeme na to. Vždycky se hrajou tři hry, pak se udělá nový lobby. Myslím, že to další lobby už bude poslední, ale uvidíme ještě podle vašeho zájmu. Já se podívám ještě na Kickensnu, kolik je tady lidí. Hele, pomalinku si myslím, že ten stream začneme balit. Pomalinku dáme asi poslední lobíčko, OK? Jo. Takže po tomhle lobby bude ještě jedno, jo? Tohle je teprve druhá hra, dáme třetí hru a pak dáme nové lobby. Potom jo? Ještě ten stream trošku uklidníme, pobavíme se třeba o něčem zajímavým, uvidíme, jak to vyjde. Hej, Ronaldo má výživotu. I cheater. To dělá kostík zas. Já ho snipe tady ze zdola. Já si chodím pro bedničky. Aha, on má nějaký, má tam někdo, jak se tomu říká, naváděný střely? Nevím. Čete, poradíte mi, má někdo v té hře naváděný střely? Co je? Jaký bude další kop, my toho nevíme, Becky, prosím tě, předem. To generuje ta hra, ne, my si ho nevymýšlíme. Ježíši, Becky, vůbec bych neodpovídal, to je prostě nějaký troll, nebo prosím její tě... tak 6 let, jako to nemá cenu, do kým věci nechceš v lobíčku. Tak jí řekni, že prostě jestli to nejde, tak ať se jenom kouká. Ale já jí to řekl 6krát. Ne, ty jsi na ní hnusnej zbytečně. Cože, teď Becky tady celou dobu posílá kód a teď jsem říkal, že žádný kód posílat nemá. Potom jsem vysvětloval dvakrát, jak se připojit do lobby, ona brečí, že to nestíhá. Tak já tam přijdu a napíšu ten kód asi za ní, nebo nevím, co chce. Piper Gadget je prej naváděná, ta sniperka může mít naváděný gadget, který tam může mrdnout po tobě. Ale některé postavy to prý mají, že to není jenom jedna postava, je to prý více postav. Tak jedem, kluci na kempěta, tak budem do zítra. Ale kočička mě hrozně rozsekala, nevím, co to má za postavu, nebo ona. Tohle, teď ho rozsekal Stepstar. Jo, ten Stepstar má hrozný range, jako na týhle postavu. Co to má za range ta postava? Co to? Stepstar, co jsi to zahrál? Poslední hra bude nové lobby, pokud jste si nezahráli doteď, nebojte, zahrajete si, jdeme na to. Nani je moje nejlepší postava. To je ta, na kterou jsem se ptala. Asi jo? A řekneš mi o ní něco teda Stepstar, pokud máš teďkon čas, já nevím, jestli nenastavuješ něco zajímavého. Tak jo? Vidíš, říkám, že Becky trolí, ale reálně, neměla cenu odpovídat tým člověku. Já nevím. Je jí tak 6. Ano, tak jí nech, ať jí je 6. Tak to nečti. Becky! Zkus se podívat první na tu hru, zkus se přidat mimo stream, nauč se s tím, ano. Teďkon bylo plný lobíčko, tak ses napojit ani nemohla. A ten kód prostě je vpravo nahoře a říct si ho předem nemůžeme. Tak, jedeme. Jak to půjde teď, jak to půjde? Tato mapa je fakt dobrá pro postavy, které střílejí na dálku, a pak fakt špatná pro postavy, které střílejí na blízko. Takže já tady trošičku trpím, nebudu lhát.
ví, že jsem v tom křoví! Teď neměl vizi ten borec! No tak zase chcípnu, že jo? Jaká jeblá raketa ta... Ach jo! Co? Já jsem tak špatná! Já mám postavu na blízko na mapě, která je jenom o dálce, no. Já tady s tou postavou vůbec neumím, nevím. Mohli byste invnout hráče, kteří ještě nebyli? Ne, minule to byl hrozný cancer to dělat. Fakt to bylo otravný. Ale... Ubylo mi strašných diváků, když jsem to dělal. Úplně na píču. Prostě každý se může připojit. Kdo bude nejrychlejší má, to je to spravedlivý. Já si myslím, že vymyslíme někdy nějaký lepší způsob, protože zároveň si myslím, že prostě tady budou lidi, kteří to vždycky budou mít nejrychlejší, takže si jak ty říká, že to je nejspravedlivější, jak se to. Já ty lidi můžu vykikovat, když tam budou moc krát, ale nechci prostě nikomu pomáhat, já to tak nemám rád. Ale prostě jako teďkon bych to neřešila. Oh. Ale ano, myslím si, že by se to dalo dělat líp, ale teďkon dnešní stream už necháme tak tímto způsobem. Tyjo. Chudák prostě tady Ronaldo, on je postava na blízku a proti němu je snajperka a druhá je snajper, to je no fakt, jo no. To si hodně užije. Ale ty si vybral tady tu mapu, takže pokud si někdo bude připadat smutně, tak za to můžeš ty a nestuj v tom gasu, prosím tě. Nebo on tom ještě nebyl, ale už to skoro bylo. Tak teďko má docela zase Ronaldo, oni jdou proti sobě ty dva snajpři, chvilku šli. Přestali. Kuba teda dobrovolně stojí v gasu. Kuba dead. No ale jako co udělá Ronaldo proti... Ronaldo asi Oh, 55 HP Ronaldo, let's go. Tak Ronaldo VP, gratulujeme. Poslední hra, že jo? Ano, poslední hra. Poslední hra bude, dobře. Maty, jde s přátel. Aspoň si to trošku vytřídím, děkuju, že mi s tím pomáháte. Takže kde mám Matyho? Já to řekl jenom 20krát za ten stream, to je v pohodě. A Mecha Pro jde lidi. Maty. Ano, a Mecha Pro. Přeci aspoň víte, se to vyklíruje. Že v tom lobby už jsme. Každý stream to tady řeším, každý stream jsem hodnej, už mě to nebaví. Hlavně, že jsem přijímal ty žádosti. Mecha Pro jde s přátel, let's go. No vydá, ono se to uklidní, takhle to ty lidi naučíme. Oni nepochopili, ještě jedna hra se měla hrát, ne? Počítáme dobře, proto je to začali lívovat. Možná nepočítáme dobře. No tak asi novou. Byly to tři hry? Asi jo. Jinak asi jo, jinak by nelíbovali dobrovolně, že jo? Takže lív, pozvi mě. Takže lidi, já to zase skryju a za chvíli to ukážu, jo? Já prvně pozvu Forcelu. Zakládám lobíčko, připravte se obsat kód, který bude vpravo nahoře. Připravte se, nikdo mi neposílejte žádost, jinak letíte s přátel. A kde pak mám Forcelu? Já tam ještě ani nikdy nebyl na tom streamu. Primo jde s přátel, to je snadný. Ej, lidi ne... Prosím. A co, teď mě já tě nevidím ve hře. Lívla z toho lobby? Ano, zkus to refreshnout. Ty jsi předtím nebyla lívnutá z lobby? Možná, takže to refreshní. Nebyla jsi, tak to řeknu. Tak, Primo jde s přátel a potom to ukážu. Takže Primo, kde pak tě máme? Máš jednosměrnou stupenku, nebo jak se tomu říká, z mých přátel. Kde mám Primo, jde s přátel. Let's go. Ten zrovna na streamu je často. Já nevím, proč trolí, jako mě to nebaví. Tak, opisujte kód, 3, 2, 1, máte ho tam. Vážně, nastavený jsou pravidla furt stejně, několik streamů dokonce, a dokud se prostě na to nenaučíte, tak hold budete, no, prostě nebudete. Ten Feliak zdál na short sem novej. Jo, jsem rád, že se vám shorty líbí. Mám velkou radost. A jsme full, to bylo extrémně rychlý, jsme full. Tak jo, jdeme na to. Máme tady Captain Reese, Game Forcela, Champion, Zozo. Zozo, jestli budeš trolit tuhle hru, tak letíš, jo? Stepstar, Undead Killer, Veverka, Kočička, Legendary. Hele, Becky, tady hodně lidí nehrálo, ale je třeba pravda, Jirko, teď uznej. Champion, Stepstar hráli každou hru, Kočička, Veverk... Ale vy jste hrozně, to je jedna ale z těch to dobrýma říkám lidma. Na příště, ale do háje. Jedna. A nebo si to udělí uzavřený a vyber teda hodně ty hry na celý kecáš. Stream. Já ti to kecat nebudu, bože. Se snažím naznačit už docela dlouho. Veverka hrála, Zozo hrál, Undead Killer hrál. Teď doslova tam není nikdo. To jsou noví lidi tohle všechno. Jdeme na to. Ready. Oni týmovali, netrolili, tak jsem to myslel. Tak, jdeme na to, dámy a pánové. Máme tady úplně nové osazenstvo.
úplně nové osazenstvo, se kterým jsme ještě nehráli. Forcela z nějakého důvodu to chtěla takhle promixovat, tak to promixuje, mně to přijde, že to není fair, nelíbí se mi to, nechci hrát s lidma, kteří neumí napsat ani nejrychlej kód, chci hrát s těma nejlepšíma, to se tady snažím. Yes, jsem tam, super, posera, dej ready a jdeme na to. Jo, mapa, omlouvám se. Jdeme na to. Dejte ready. Tak, Godly spíše taky se mi to nelíbí. Nevadí, hele, teď jednou bylo po Forceli, teď to uděláme jinak, nemusí to být pořád stejně, a nemusí to být furt po mým. To líbí. Jo, to byl Brehouse, ne Godless. No, protože Brehouse tam teďka, protože Godless tam teďko není, tak chápu, že se mu to nelíbí. Jirka Šikulka, hele, máme tady zase random generátor, jdeme si to přečíst. Na streamu já nevím, kdy chci si zahrát, ale vždycky někdo musí být rychlejší, nejde se prostě ne, nezahraju. Miluju češtinu. Ježiš, to byly dva kloni. Oni na mě posílají klony. No do prdela. Teď na tebe neposílají klony. No poslal klona a dodžnul to úplně luxusně a epicky. Tak jeho dobrý, no. Hej, klon, ten nic nedělá, že jo? Teď kdyby bibouk. Jo, no kdyby bibouk nebo něco, úplně jsem to čekal, co se stane. Ahoj, můžu se ptat, jak se tam taky můžu napojit, až budete hrát s novýma lidma. Ale prosím tě, nejsem si jistá, jestli vlastně půjdeme ještě další. Ty jsi původně, nevím, Jirka říkal, že teďkon půjdeme poslední. Tak uvidíme, ale jinak tam je kód, který tam napíšeš, když se chceš přidat. A teďko na Kryu umřel. Fuck! Uvidíme, jestli půjdeme ještě další lobíčko, tohle jsem myslel, že je poslední, ale pokud budete hodně chtít a uvidím, že je tady ještě dost lidí, čas máme, že jo, časově jsme na tom jak? Prakticky já bych to nechala na tuhle poslední hru, je 20:46. Tohle je poslední hra, lidi, omlouváme se, ne poslední hra, poslední tři hry, tohle je poslední lobíčko, hrajeme s lidma, kteří ještě na streamu nehráli, stream bude zase zítra, tak se nebojte. A děkuju, že vás to baví, doufám, že si to užíváte, nezapomeňte dát like, jestli se vám stream líbí, nezapomeňte sledovat můj Discord, tohle byla Forcela, tak doufám, že se vám jak taky byla líbila. Jak byla, ještě jsem? To je ještě Forcela, ano. To je ještě zatím je Dici mrtvá, tak zbyla jenom. No to je pravda. Jako takže Forcela byla. Já jsem byla. Forcela už není. Máš tam jinak otázku, proč hraješ jen za Bula? Ale mě se na to ptají i děti v práci vždycky, proč hraješ jenom jednu postavu a mně přijde, že já bych potřeboval 12 hodin na jednu postavu a stejně bych si nepřipadal, že jsem za ní dostatečně dobrý a že mám furt čem se zlepšovat. Doteďka jsem hrál toho Daryla a hrál jsem ho 2 dny v kuse, jenom Daryla. Všichni se ptají, proč hraješ Daryla? Říkám, protože ho neumím a ještě ho budu hrát tak 2 týdny v kuse, abych mohl říct, že jako jo, už se nemám v čem zlepšovat. Mě nebaví střídat charaktery. Jen tak, když to mi nic nedá, to se nic nenaučím. Já si myslím, že hlavně teda proto, že teda s tou hrou začínáš a zatím ty postavy buď to ani nemáš, nebo neumíš. A teď je to taky v lolku. A teď jo? To je základ. Samozřejmě, ale to je další důvod. Zase tady ta hra, když ji budeš hrát nějakou dobu, tak věřím, že zrovna u tady té hry střídat postavy je docela běžný. Ale Jirka zase trolí, já si to moc neužívám, když ani nevím, jak se můžu dostat do hry. Ano, Jirko, protože já jsem to dneska na tom streamu neukazoval 4x. Jirko, jestli tady budeš trolit a budeš se chovat jak retard, tak dostaneš mute, protože moje nervy už to nezvládají. Já jsem ti to 4x ukázal, já jsem ti to 20x řekl, Forcela to řekla doslova před pár vteřinama. To je 3 přes dí, takže k němu se nepřibližovat, OK. Wow. Kde jít, Forcelo? Yes, mám Forcelu a utíkám. Vedle. Oh.
Já vím, kde se to dává, ale já to prostě nikdy nedostanu. A tak kluci holce nedá nic dělat, tak se to buď to naučíte rychlejš, nebo ne. Tak si užívejte stream, tak hrajete každý den na druhou stranu. Já dostal stun? Jo, je to tak, dostal si stun. Řekl bych, že nejlepší je asi přeskot a jednou nebo dvakrát za stream něco nehráli. Jo, tak nějak jsem to dělal i minulý stream, že jo? Takhle jsem to dělal i minulý stream. Budu to tak nějak dělat pořád. Dynamit má stun gadget, zjistil jsem, no. Moc velká zábava, když nevíš, co dělají. A ty tam taky dáváš nějaký stun vlastně tím svým nebo slow? Když se zastavíš. Když se zastavím, tak dám stun, ano. No, takže si nestěžuji, že nikdo má stun, když toho máš. Ale taky. On má gadget, který může zapnout kdykoliv. Já musím nabít ultimátku. Když mám ultimátku, tak zabiju jednoho člověka. Dobře. Ano. To zvládnu zabít jednoho člověka, když mám tu ultimátku. Dobře. Ale já dobře. Se celou hru snažím najet tu ultimátku, že jo? OK. Tady jsou hrozný NPCčka v tom chatu, to nevadí, my to zvládneme, Godlis. Když jsi streamer, tak prostě občas potkáš lidi, kteří jsou trošku speciální. S tím se musí počítat. Tohle je poslední hra? Ne, ještě jedna, ne? Ještě jedna, ale je to poslední lobby, který jsme vytvořili. Tak zkusíme udělat ještě jedno lobby, dáme lidem šanci. Lidi, pokud jste ještě nehráli, tak se připojte. Lidi, kteří hráli, tak se nepřipojujte. Nechte šanci těm, kteří nehráli. Já zkusím založit úplně poslední hru, jo? Dobře. Ať uděláme radost úplně všem. Omlouvám se, vím, že jsem řekl, že půjdeme 3 hry jako vždycky. Musíme už jet do kina. Takže díky moc Captain Řízek, Dark Angel, CZ Čmelín, Ducky, QB, Mecha Pro, Posera a tak. Díky, kluci. Omlouvám se, že jsem vás obral o jednu hru. Zkuste se nepřipojovat a nechte se připojit ty, kteří ještě nehráli. Když tak to doplníte na závěr, jo? Já invnu jenom Forcelu. A kot. Kuba, easy, remove, let's go. Tak, připojte se, nechte prosím, pokud jste hráli, buďte hodní, ať vás nemusím kikovat. Dobře, Kapten Řízek hned se samozřejmě připojí. Buďte hodní, ať vás nemusím kikovat, já řeknu, když to bude potřeba doplnit, jo? Chci zkusit lidi, kteří ještě nehráli, kteří tady v chatu říkají, to fakt nehráli, že jo? Ne, nehráli ani jeden zatím, podle mě. Pokud se to nenaplní, tak řeknu, můžete se připojovat všichni, tak ten kód si připravte a dáte jenom enter, když tak, jo? Vydržte, tvoje máma nehrála, Legendary už hrál, GoGo nehrál, Mecha prohrál, Maty nehrál, ta nehrála. A voj, super, to jsou lidi, kteří nehráli, tak jsme to naplnili. Tohle teda dáme dvě hry, ať nedáme jenom jednu. Rychle dvě hry, jo lidi. Rychlý dvě hry, jdeme na to, my už musíme jet. Doufám, že máte radost a jdeme na to. Tak jo, jdeme na to poslední dvě hry. Mapa? Nebude měnit mapu, necháme, jedem, šup. Jo, na co? Asi zeptej, na co jedem do kina, předpokládám. Duna 2. Jako hodně dobrý film, těšíme se. Jdeme do IMAXu, aby jsme to měli úplně perfektní. Přesně tak. Kdo není asi z Prahy, tak možná vysvětlit, co je IMAX, nebo z okolí z Prahy. IMAX je jedno z těch největších kin, co máte ve střední Evropě. Next už zase sakra. Čau Nexte, ahoj. Next, jsi přejmenoval, cože? Já nevím, on trolí. Nexte, vítej. IMAX za to nestojí? Ale nevím, stojí, já... Stojí, to hodně jiný. Já jsem dead. Kde jsi? Skoro dead jsem. Je, ale tak to lítá skrz všechno, co to je? Jo, Forza dead! Ty jsi tam byl, jsi byl neviditelný? Fuck. Ty neviděla! Fuck! Tam jsi nebyl! Já jsem tě džukoval, já jsem tě tak džukoval celou dobu. Tohle byla předposlední hra, za kterou dáme poslední hru, děkuju moc, že jste tady byli. Já ho fakt neviděla. Tak jo no. Jinak doufám, že máme nějaké klipy Godlis a Michale, jste v chatu dneska jediný módi. A Hrinka nedorazila, nevím, jestli něco dělala, nebo se jí nechtělo, já vlastně nemám telefon, jsem to chtěl zkontrolovat a nemůžu. Já hrál Brawl Stars. To nechápu, co znamená policie ČR, ale dobře. Že ho hrál tuhle tu hru, kterou hraješ ty? Proč by to psal? Já hrál Brawl Stars. Ty jsi na nic zeptal, ne? Já ale nevím, na co se ptal. Já se ptal vlastně. Na klipy. Jo, tak možná to je jako odpověď, klipy. Že asi neklipoval, policie, já nevím. Policie tady poprvý, nemyslím si, že by klipoval. Tak netuším. Bára, vítej, ahojky, ahojky. Báro, zrovna končíme, omlouváme se, teď bude se hrát poslední hra s diváky, děkujeme moc, že jsi dorazila. IMAX je zbytečně hlasný a basový,
Basíti jde odtrhnout uši, Duna má zajímavý a hluboký příběh, není to jako Avatar, který nemá okrem vizuálu, co poňuknout, já naopak myslím, že teda Duna, ty vole, zrovna. Počkej, slyšel tu hudbu od Zimra? Slyšel jsi? Já jsem překvapen. Hej, ten člověk, co dal, udělal hudbu do Duny, je genius. A teď si představ, že tu hudbu slyšíš v IMAXu. Co to je jako, nech jste, promluvíme si někdy jindy, dneska s tebou nemluvím. Haha. Čovakry, ale dobrý stream, zítra na kroužku, děkuju moc a zítra. Tenhle broken ten charakter prostě, já už se musím koupit, já se ani tak těším. Na tady to don, to hraje ten dom, ano. Zeli? Ano, teď je hraje i ten druhý. To je ten, jak se mi smála, jo, určitě je broken, koukej. Skáče nějak, zajímavý. Těch charakterů, ale co jsou silní, je tam dost teda, dle mýho. Jsem si, původně jsem tam viděla toho prvního, který hrál ten velký výbuch kolem sebe na mílí. Tak poslední hra. Tady ten. Lidi, poslední hra, děkujeme moc, že jste tady s náma byli, dejte ready a jdeme na to. Jsem Vítek přes jiný účet. Čau Vítku. Já jsem rád napil, já mám žížu a já vím, že se toho nenapiju. Tam ještě ginger shot, to je taky lepší. Já to dám neměla. A já si ho dám? Co dáš? Co dám? Ty si ho dát se mnou? Já nechci asi. Tak ho dáme na závěr streamu, já to chci vidět, tak si budeš tvářit. Tak jo, no tak ho dáme na závěr streamu, jsem zvědavá. Poslední hra, on je mega OP, no vypadá mega OP, jako zapli všichni, ne úplně všichni ho zapli. Lol. Víš ode mě? Jo, zabil jsem ho, noob. Tak kde pak vás mám zakempené zase, hoši, kde pak vás mám zakempené, přiznejte se, no. Kde zase kempíte? Shit, on se zase dohýlovat, to je proč to hýluje tak rychle. Já nemám útoky, já jsem úplně zbytečná. Já chci jinou postavu. Ta Shelly je docela dobrá, Stepstar s tím tady ničil všechny. To co hraju já je dobrý. Jo, Shelly, jestli hraješ. Asi jo. Tak mě to musí někdo naučit, protože jako s mých rukou to dobrý není teda. Tak jo, já tady zavírám. No, mobil, už ho nechci. Ne, že budeš hrát na mém účtu. Nebo já to dobrovolně na telefonu hrát opravdu nechci. Dneska jsi to hrál, já ti viděla. Ano. A bolelo to. On to jumpnul, on to dodžnul. Tak jo, tady to máme. Který nevyhrál ani poslední hru, vyhrál dneska jednu jedinou. A my všichni zapnou tohodle, že jo? Pěkný podvod. Okay. To je dobrý. Podvod, hrajete silnějšího čempiona. Neplatí. Jsem se připravil do lobby na poslední chvíli. Nevím, to co to znamená. To bylo asi předtím, že jo? To psal, to asi hrál s náma. Nevím, který teda z nich je. Ale že jo, teďkon asi už hrát nebudeme, takže ale ani nevím, jak by se tam mohl napojit. Mohl si přetočit stream, nevím. Tak kdo vyhraje naší poslední hru, to je to, co no, mě zajímá. No jako je to zajímavý, hele, máme tady tohle tři jasný. Stejný čempy. Tohle je asi... No, není, tady, dobře, tak je. Ale jako na chvíli to docela otočil, teda mají. Ty vole, Vojtík to vyhrál! Ale Vojtík, gratulujeme, Vojtík, jsi šokovnej, nejsi tady jako Akry. A já si myslím, že ta na závěr streamu teda... Uvidíte mě a Akry, jak tady pijeme dobrotu, takže... Tak jo, víte, co je anglický ginger? To není alkohol, jo, nebojte se, to je zdravý. Víš, co to je ty, protože... Jasně, že vím. Nezapomněl jsi to. Zapomněl, jak to je česky. A je to v češtině? Zázvor. Ano, zázvor. Je to fakt silný, je to pálivý, je to zázvorovej šotík a musí se to vypít celý. Je to nealkohol, jo. Je to nealkohol, jo, takže Michale, pijem zdravé věci. Ona to přivezla a Hrinka, zůstalo to tady od pátku, že to mám někdy vypít a Forcela to dneska nechce, tak já jdu udělat radost a chci vidět, jo, jak se budeš pářit. Jak moc je to hnusný od 1 do 10? Když ti chudná zázvor, tak to actually hnusný tak není, ale to silný. Mám rád. Tak to jenom na tebe bude o trochu silnější. Tak uvidíme, tak na zdraví lidi, zázvoroví. Když to tam kopnou celé, jo? No dobrovolně bych to nepila.
Jakože já pak mám ráda zázvor. Oh. Ale ne, jako, proč si nedat zázvorovou, já bych si to zředila. Já nevím. Sodovku do toho ideální, ale fakt se to má šotovat? Asi jo, se to jmenuje ginger shot, fakt se to má šotovat, fakt se to má šotovat. Hele lidi, děkujeme moc, že jste tady s náma dneska byli, tohle byla Forsela, uvidíte jí. Zničená. Uvidíte jí v pátek. Zase na streamu budeme hrát asi Five Nights at Freddy. Jo, doufám, budu trénovat. Můžeš trénovat. Tak doufám, že dorazíte. Klidně napište, jak vás Forsela bavila, ať aspoň má nějakou radost. Já se tady zatím rozloučím, doražte na můj Discord, Michale, mrdni ho do chatu, prosím. Já jdu umřít. Je když tak v popisku, ale Michal vám ho teď hodí do chatu. Děkuju všem, kteří si zahráli a byli jste tady. Pokud se vám stream líbil, nezapomeňte hodit like, ať vím, že takovýhle streamy dělat častěji. A jo, to je všechno, co jsem já chtěl říct. Podívám se, jestli tě tam někdo chválil v tom chatu a zabalíme to. Já to budu myslet, byla dobrá, dokonce to nemusím myslet, ale on to někdo napsal, takže děkuji. Myslím si, že proti těm botům ano, byla jsem dobrá, proti vám mám ještě se co učit. Forsela mě nebavila, lebo mě poučovala o Duně. Já jsem tě poučovala o hudbě v Duně od Zimra, ten nejlepší člověk, který dělá hudbu do těch filmů a ty, ne, v IMAXu, to je špatný hovno. Tak jo, hele, kluci, děkujeme moc a dámy v chatu, mějte se, sejdeme se zase zítra na streamu, sledujte Discord, abyste věděli, kdy ten stream začíná, ale myslím, že kolem 6. zítra bude začátek. Vám teda děkuju mnohokrát a to je všechno. Tak jo, mějte se krásně a zase někdy jindy, pa pa. Čau.